Uh... <laughs> je jako, ty vole, to je mokrý sen, protože jak oni se tam budou točit a doplňovat, co oni budou schopni připravit tomu levovi na hrotu, si myslím, že jako to je absolutně famózní. Protože prostě Messi s Mbappem to měli úplně v kundě. Jako vyloženě šel doslova slova míst, na místo toho stopera, anebo se tam, <laughs> nebo se tam vracel De Jong. 50 milionů, kam jsou úplně posrali, ne? Víš, jakože... V tom pravdy, každopádně je jasný, že bere prachy, na který on herně nemá momentálně, protože se s ním když podepsala nesmyslná smlouva, že jo? ale Barcelona mu ty prachy dala, takže proč by jich nemal? Jo, ale jasně, možná se to dá nazvat ty kampaní, ale tak... Jakože víš, že mě to přijde extrémně směšné. Jestli v tomhle kontextu. to, je, jako úplný úlad, jo? To, to, tady to si za mě měl někdo odskákat a mně přijde, že se to úplně zametlo pod koberec. Já teda nevím, jak je to na, na té druhé straně, ale jestli tam existuje z pohledu Barcelony šance, tak je to právě teď spíš zimě. Z, z toho, co. S by, jako si, ahoj, vítám vás u nového podcastu. A v úvodu bychom chtěli poděkovat všem lidem, kteří jsou na Hero Hero, kde nás je nějakých 167, mám pocit. Takže děkujem všem lidem, kteří jsou na Hero Hero, kteří nás odebírají a dostávají tam vlastně speciální content. My už dneska máme výjimečně po podcastu, protože nahráváme tenhle jakoby úvod až na konci. A velko, co všechno jsme probírali v té Hero verzi? Hlavne Messiho, lebo je to obrovská téma, na ktorú jednoducho nie je priestor mm -hmm. na YouTube časti, lebo ten podcast by bol iba o Messi. Takže hlavne teda Messiho, pikeho koniec kariéry, nová správa, čerstvá správa. No a ďalej na nejaké možné posily od, otázky od členov z hírov a tiež mm -hmm. kontrakty pre dať, nedať že toto byla taká nosná část toho hero. Samozřejmě tých veľa tém, veľa se tam jako prelínalo, preplietalo, hej, takže bylo toho veľa, ale hlavně teda toto. Yes, a můj highlight byl, že Honza zatroubil jako sloník na počest Arzenálu. Je to tak, to tam je úplně v závere. Ha, to, to byl můj highlight hero, takže S.O. Honza za za tohle za tohle krásný troubení. No a zároveň my máme vlastně nově spuštěný Discord pro členy z Hero a teďka jsme vlastně streamovali zápas uh, Paříž Juventus. Jo. Discord je nová věc. Máme tam vlastně připravené streamy z Football manažera, streamy z zápasů, jako jste byli zvyknutí, že jednoducho beží fotbal a my to nějak komentujeme. Takže toto je jedna z noviniek. plus je tam okno na pokec, můžeme si tam písat, komunikovat, volat a zároveň tiež včera vznikla myšlienka, která se nám velmi zapáčila, že chceme dať s ľuďmi z hýrou zápas 11 versus 11 vo FIFA. <laughs> a, a... Jako já si sestavím tým, Velko si sestaví tým a bude, já vyberu 10 lidí z hírou do svého týmu, nebo oni si vyberou, ale prostě 10 lidí z hýrou bude hrát uh, se mnou a 10 lidí bude hrát s Velkem a dáme se také zápasy 11 na 11. No. Je to tak. Takže A plus zároveň i ty, i ty streamy tam nějakým způsobem dě budeme dělat, tohle vlastně vyjde až v neděli mm -hmm. a to už bude po zápasech, takže my vlastně jsme o víkendu streamovali minimálně ten zápas Spurs-Liverpool a možná i nějaký jiný, ale to vlastně asi nechci slibovat, protože nevím, jestli dáme i tu Chelsea-Arsenal, ale obecně tam prostě budeme streamovat uh, nějaký zápasy, ne úplně všechny, ale každý týden tam asi něco jakoby streamnem. Takže to je. A plus, plus vlastně ten manažer, ho budeme začínat Další od týždň. příštího. Vlastně týdne. od tohoto no, nového, který bude. No. Yes, yes, že to vychází do oficiální verze. No a poslední věc, tak podcasty můžete poslouchat, pokud jste na Hero, i ve formě MP3, jako Apple Podcast nebo Google Podcast, takže prostě, když jste někde v autě, na cestě, nebo nechcete to poslouchat s videem, aby vám to nežralo tolik dat, když jste někde na cestách, tak to můžete právě poslouchat i ve formě audio podcastu. Návod najdete normálně na Hero, je tam videonávod. Uh, jak to během dvou kliků udělat. Takže. Plus rozkecáno a Premier League podcast od tohoto týdne live na Discordě. Jo, a jo, vidíš, na to jsem úplně zapomněl, no? Že vlastně my ty podcasty budeme. jak my budeme klasicky nahrávat a na to všechno chodí jakoby dřív, ale zároveň uh, ty podcasty, kdo chce, tak si bude moct uh, poslechnout i live. Takže to je vlastně taková. Novinka. Taková nová vychytávka, kterou tam máme. A my se teďka už přesouváme za klukama a jdeme na podcast o Barceloně. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Je tady klasická dvojka Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A kromě toho dorazili i dva kluci z Barcelony, kteří si snížili plat a zkrátili dovolenou. Honza se <těvím>. Sakem, ahoj. Čau, čau. No a Velko, o čem si budeme dneska povídat? tak pozrieme sa celkovo na situáciu v Barcelone, pozrieme sa na koniec kariéry Pikého, klasická, klasika šavy. čo to ešte máme, prestupy, odchody, myslím si, že kopu, kopu, kopu tém, nějaké financie tu máme, takže myslím si, že máme čo rozoberať. Hmm. Začínáme teda postavením, postavením, v tabulke, tak sa na to pozrieme v rámci La Ligy, tak Real Madrid aktuálne na prvom mieste, bod před Barcelonou, která je druhá, Zaujímavé teda velmi skóre, iba 4 inkasované góly do siete Barcelony, čo je, by som povedal, vynikajúce, ak sa pozrieme na ty na tie zranenia tej Barsy, takže v La Ligue to teda, teda šlape, samozrejme Liga majstrov je už niečo, niečo iné a tam sa stretneme spolu v, v Evropské lige, tak to jsem no, to nějak chcel Liga povedať. Ostatne ostane no. pri tej La zatiaľ. Jo, La Liga, Liga majstrov je minulost, to už nikoho nezaujíma. A teda ostatně ptýla zatím a potom se nějako presuněme na tu ligu mistrů. Čiže Honza bod za Real Madrid 12 zápasů, 10 výher, jedna remíza, jedna prehra právě proti proti Realu Madrid. Ako to vnímáš, ako to hodnotíš? No to zatím přijde fajn. Ovšem ta prohra s tím Reálem zase bylo nějaký, říjtko, nějaká laťka, kterou Barcelona nepřekonala a je to tak nějak, jak jsem to očekával, musím říct, že Barcelona bude na tom dobře, ale ne tak, aby dostihla ten reál. No, zatím je to teda jenom obo, takže prakticky vyrovnaná. Nicméně v tom klasiku byl ten rozdíl patrný a je určitě potřeba i, I, když jsme teda řekli, že tu ligu mistrů změnit nebudeme, ale i s ohledem na tu ligu mistrů je vidět, že je potřeba spoustu věcí změnit, aby ta sezóna dopadla úspěšně. Protože úspěšná sezóna pro Barcelonu tady v tom případě už může být jenom tak, že vyhraje tu La Ligu, že jo? Uhum, uhum. A jaké tvoje očekávání před sezónou teda byly jaké, aby jsme se na to nějak takto aj pozreli? Jako co se týče celkového umístění na konci sezóny, nebo hm. Tak například, ale možná i v rámci té Ligy nevím, Prostě všeobecně jako si vstupoval naladěný a za těmi očekávání. Předce ta migrace byla náročná. Posily <sík> no to... no to... byly ale pozitivné, tak tam asi trošku se tak lepší naladili, takže aké boli nějaké také. Já jsem teda moc dobře naladěný nebyl, protože Vážně? Já, tak, Jako já jsem to psal tady to přesně v leti, že ten kádr je nedořešený, nedodělaný, jako posily dobrý, ale furt tam jsou hrozný mezery v tom kádru a bál jsem se zálohy bál jsem se obrany bál jsem se oprávněně a podle toho teď vypadají ty zápasy, že jo? To padla takhle ta Liga mistrů a co se týče té prostě Barcelona se postavila do takové pozice, zejména nákupem Levandovského, že musí teď vyhrát nějakou velkou trofej. Bylo jasný teda, že v Lize mistrů to i tak nejspíš nedopadne, nicméně to není žádná omluva. Takže ta, ta druhá velká trofej, jak jsem říkal, zbývá už jenom ta, ta liga. Nebo reálně Barcelona musí utočit teď na domácí double, aby opostatnila to, co v létě udělala. A zatím to zkrátka vypadá hrozně neuspořádaně. O tom se asi ještě budeme vidět A není to... Nemyslím si, že momentálně je to na první místo v Lize. Jako mm -hmm. mm -hmm. si ty vstupoval do sezóny? Predsa len ty posily byly velmi pozitívné, vlastně ta nálada, odkedy přišel Šavi byla tiež velmi pozitivná. takže jako zatím to hodnotí, že ako si vstupoval do sezóny, či vlastně Barcelona splňa to, co si očekával? Mm, tak v Laleze si se myslím, že ty očekávání byly jasný, že s těma posilama, které přišly a i s tím, že Real v té lize nikdy není, jako, by to přejel jako Bayern od začátku do konce, když Bayern to v posledních dvou sezónách teda zrovna taky nedělá. Ale prostě Real, i když ten titul vyhrál, tak to většinou bylo takže jako dost ztrácel. Takže tam jako nešlo očekávat nic jiného, než že prostě cíl musí být jasný a to boj o ten titul. Já jsem typoval, že uh, to bude boj do posledního kola, což zatím vypadá, že by mohl být, i když to klasiko jako ukázalo, že v tom přímém souboji s Realem jsme zatím úplně mimo, ale zase na druhou stranu bylo to venku, byli tam zranění, ten výkon byl fakt špatný, to jako jo, ale, ale pořád jsou to v úzovkách jenom tři, tři body, které jdou získat prostě tím, že Real remizuje s Gironou a když my tady tyhle ty zápasy vyhrajeme, tak stejně tu ligu vyhrajeme už jenom díky tomu, že Real se bude soustředit na ligu mistrů, protože tam samozřejmě to pro ně bude důležitější a tak dál, takže myslím si, že zatím v Lize splňujem dost to, co jsem, to, co jsem si jako myslel, že tak bude, ale v čem vidím problém ještě v té Lize, k čemuž jsme se tady s ním nedostali, je to, že některé ty zápasy jako byly příšerný, jako co se týčí, hmm. týče toho výkonu, já jsem viděl každou minutu zatím tak. a by byly zápasy proti Bilbao, jsme to prostě přejeli, nebo jsme tam byli na, zrovna na tom stadionu proti uh, nevím, to bylo Vajkano, nebo Vádo, ale mě ty kluby furt pletou, kámo. Vádolit to byl, no. Vádolet s Vajkánem to bylo 0-0 vlastně, no. Mm. Lit, tak tam jsme taky přejeli, ale pak byly zápasy, který rozhodnul prostě jenom levá, nebo jenom někdo. Většinou to byl teda Leva, který prostě si z hovna vypracoval gól, dal ho a bylo to jako teď ten poslední, nebo předposlední zápas s Valencí, teda když počítám je ten zápas s Pelzní, ale Lize poslední zápas s Valencí. V nadstavenom v gólem v 93. což teda byl samozřejmě i skvělý pas od Rafíně, ale ale prostě Leva to rozhodnul tam v tom zápase s, tuším, že to bylo s Majorkou venku, tak tam to Leva rozhodnul úplně z ničeho, jo, to byl no. gol, který prostě ty vole, nikdo jiný než on by netrefil absolutně a vůbec nic jiného jsme neměli doma s Celtou Vigo 1-0, kdy ty vole, jsme měli dostat tak pět gólů, tam jako Štegen to pochytal, Erik vyrážel z, z, z liney, Břevno tam trefili, jo, takže jako extrém, co jsme vyhráli za zápasy a Dost z nich jsme fakt vyhráli se štěstím a nejsem si úplně jistý, jestli takhle budeme schopni jako pokračovat i na hře. Jestli jo, tak ten titul vyhrajeme podle mě, protože Real bude dropat body, to jsme teďka viděli s Gironou, ale, ale nevěřím tomu, že tady tohle to udržíme. Takže souhlasím s tím, že je tam určitě co zlepšovat. No a co týče té tý ligy mistrů, tam si myslím, že před tím losem do toho každý šel s tím, že Barcova musí aspoň čtvrtfinále uhrát. Po tom losu jsem si říkal, ty vole, jako zase jsme v nejtěžší skupině, ale jako tohle to samozřejmě totální fail, no. Jako vypadout s Interem, nebo na úkor Interu, i když jako všichni víme, co se tam dělo, že s Dumfriesem a jeho rukou a volejbalistou ty vole, ale tak stejně prostě, stejně by ten tým měl být schopný takovýhle jako dvoj zápas uhrát minimálně na vůzovkách remízu bodovou a toho jsme jako nebyli schopní vůbec, no. takže... Hmm. Nevím, myslím si, že po té reprepauze, která přišla nějak koncem září, to šlo hodně dolů s výkonama, a to i v lize mistrů, i v lize. Teď jsme se z toho v lize trošku vyzbírali tam těma dvěma jakoby, výhrama za sebou doma. Teď ale zase s Valencí to bylo těsný, takže já jsem rád, že už podzim končí. Potřebujeme se, potřebujem se, dozbírat a jako určitě doplnit kádr v tom zimním přestupovém období. Hodně se mluví o CDM, mluví se o Nevéšovi z Wolves, mluví se o Georgíňovi, o Kantem, o Tylemancovi jsem něco četl, jako spousta, spousta návrhů tam je, takže já jsem na to zvědavý, koho jako přivedou. No jasně, no, tak to dává smysl, že jo. Tak pořád víme, v jaký finanční situaci je Barcelona, nebo víme. Tušíme, spíš. Ale, ale, tak, no, takže myslím si, že částečně že jsme měli fakt smůlu na ten podzim, že prostě penalty v lize mistrů jako byly smolný určitě. Zranění byly smolný, během jedné reprezentační přestávky se nám zranilo pět hráčů, z toho jako tři stopeři, to je jako extrém, no. Uh, ale zase na druhou stranu ve spoustě zápasech jsme měli štěstí, jak jsem říkal, s tou Majorkou, s celou Vigo a tak dále, takže na to si stěžovat asi nejde a prostě pravda je, že v lize mistrů od toho určitě všichni čekali víc, než to, že skončíme znova druhý rok po sobě třetí, no, to asi je bez diskuze, si myslím. Ligy majstrov aj k tomu Realu, aj Luky, k tebe ešte sa nejako dostaneme. ale tak, mimochodem, taká, taká trochu ušípačná, možno poznámka, ale pamatáte si, keď prichádzal šavi jako manažer, tak vlastne išli zprávy, že čo všetko vlastně on mení v tej Barcelone. A jedna správa bola, že vlastne vyhádzal polku akože fyziostafu. Hej, že povyhadzoval týchto, všetkých tých, No, fyzioterapeutů, lebo Barcelona vždycky. nebude mať zranění. Jo, Barcelona nebude mať zranění, a to je jako s Gerardem, a že zakázal kečup a že teraz výkony Aston Villa půjdou nahor, tak vlastně Xavi urobil velkou revoluci. Písalo se o tom, že ako všetkých týchto fizio povyhadzoval, ano, a teraz a zrazu Pozoráme se na to, zranenia jsou stále tu, ještě možná vo větším počte, ale teraz už nečítáme, že Šavi jde vyhazovat, nebo že Fizio je na vině. Ale když přijde nějaký další manažer, tak určitě dalšího fyzia vyhodí a přijde nový a budeme oslovat toho manažera, to že jaký ja, no já... je Vždycky velko. Já vím, že to je vždycky. Si... To je prostě vtipné, protože to vypichnúť, vieš. Já si rád myslím, že kdyby dneska nevyšla chvíli předtím, když jsme začali natáčet, vlastně, kdyby nevyšla ta zpráva s tím pikem, tak bych tady mohl klidně recyklovat ty samé věty který jsem tady říkal v těch předchozích podcastech, protože to je furt úplně to samý. Se vším. Já. Já, já, si, myslím, že reálně tady k tomu. Ale tak, takhle, já ještě si, Prvím, že ti to narušu, ale ještě si můžu jako tady začal trochu analyzovat zápasy a řekl tam právě několik dobrých poznatků, co se týče třeba té tý celky a té Majorky, u té Majorky stoprocentně, tam a to, jako, to bylo štěstí, že se tam levá takhle prostě proti té celtě. Zase, ale musím říct, že to, to bylo tak jako. Obecně se tady k těm faktorům asi dostaneme, ale řekl bych, že i když to říkám velice nerad, to rozhodování proti Barceloně je letos velice špatný. A i proti té celtě tam Barcelona měla na konci prvního poločasu úplně jasnou penaltu A řekl bych, že by to ten zápas jako zlomilo, která jo, to je nebyla. A, ale zase nic to nemění samozřejmě na tom faktu, že ty druhý poločasy má Barcelona letos špatný, co se týče té tý intenzity, který v nich předvádí, protože ta celta byla ten první poločas fakt jako na to, že dostane čtyři góly. Nechápu vůbec, jak to mohlo skončit 1-0 s tím, že jsme se báli do posledních chvíli výsledek. Ale zase na obranu Bartsona musím říct to, to taky právě na se jako dobře, že i když se prohrálo to klasiko, máme tady dalších, kolikátý to bylo, to bylo devátý kolo, takže ještě dalších skoro 30 zápasů a um, obdivu se Barcelona tady potom za fakt ten Villarreal Bilbao přejela i, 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 když ta Valencie byla jako těsná golem fakt na poslední chvíli, tak zároveň ten zápas proti Valencii se mi docela líbil. Tam jako předvedli dobrý výkon podle mě a tu výhru se jednoznačně zasloužili. Jakože byli, byli lepší, takže jako já i, i, I to zaznělo v the Barcelona podcast, že ta liga je spíš o tom, jak se zareaguje tady na takovýhle prohry a Barcelona do zareagovala zareagovalo dobře, jo. takže to je zase potřeba říct, že tady v tom smyslu ta, ta liga vypadá ještě fajn, protože jak říkal Sako, Reál určitě ztrácet bude. Ako vyzerá určitě fajn, a já bych som tak doplnil, že ani ten Real něj je úplně jako dokonalý, hej, že teraz nemůžeme roz iba rozprávať, že Barcelona hrá v nějakých zápasoch zle a že Real je úplně dominantně, tiež nie dominantně, a tiež budú strácať, hej, takže No není tak, spousta názoru po tom klasiku byla takovej, že Barcelona byla možná i trochu lepší. Já jsem teda nebyl zastáncem tady toho názoru úplně, protože zároveň Real do toho zápasu šel s tím nejjednodušším, co mohl. Barcona Barcelona mu vyloženě v tom ještě, jaký byla formě, hrála na ruku úplně ve všem. A podle mě Ancelotti, nechci říkat, že měl úplně jednoduchou práce, ale že jim řekl, kluci, hrajeme furt to, co jsme hráli. Barcelona ty chyby v obraně udělá, vy to využijete a nazdar. To se stalo. A Barcelona jako... Pěkný. Barcelona v tom zápase šance měla. Zase nevím, proč se tam ro, rozhodčí nešel, nebo proč zavolal Rozočí, aby se šel podívat na video po tom, co Karvachal tam udělal za zákrok na Levandovského. Ale tak to už je zase něco jiného, o čem jsem teď úplně mluvit nechtěl. Nicméně, co se týče i tady toho zápasu, tak. Barcona tam měla lepší XG, jako v L-klásiku, takže to klidně, yeah. tady z toho pohledu to klidně na Remusu mohlo být. Ale říkám, já, já nejsem úplně zastáncem toho, i když mi to říkalo spoustu lidí, že Barcelona v tom klasiku byla, jestli nevyrovnaná, tak byla možná trochu lepší, ale Real si prostě pohlídal to, co chtěl. <laughs> takže tam jako si myslím, že ta jejich výhra byla zasloužená. Luky se tam naťahuje, nevím, o 3 body alebo něco. Ne, v pohodě, jsem ready tady, že jo. <laughs> tak ještě se sa dostaneme samozřejmě k tým, k tým výsledkom a výkonom Barcelony a Luky. S akými očakávaniami si šiel ty do sezóny, alebo čo podle teba mala Barca v La Ligue alebo čo má dosiahnuť, a ako to zatiaľ hodnotíš, jo. jeden bod za Real Madrid? Hele, v La Lize určite boj o titul, Uh, to bylo moje, nebo moje očekávání před sezónou byly dva vyrovnaný týmy, s tím, že Real je samozřejmě zkušenější, možná ty velký zápasy zvládají líp, ale taky je nevidím jako dominantní tým v lize, který by všechny ničil a, a dominantně to vyhrávali v době, kdy Barca i Atletico byli v píči, tak jako dobrý vyhráli ligu, ale nebylo to za mě nějak ultra dominantní. Ve finále ta Barca, která byla úplně v píči, tak skončila pár bodů za Realem, který všichni opěvovali. Takže jsem, jsem si myslel a vlastně furt si to myslím, že to bude vyrovnaný boj, Pomůže Barce vypadnout v Lige Majstrov, protože Real Ligu Majstrov hrotí každou sezónu a vždycky jdou daleko. Jakoby na jednu a stranu, jo. A sice Ančelo chválí šírku kádru a podobně, a ale jasný, nevazný, si úplně v ofenzí... Ale v ofenzíve ta šírka teda určitě nie je. No. A teda Asencia za šírku kádru nějak nepovažujeme. Takže <laughs> uh, myslím si, že to trošku je pomůže Barcelone, že ta přece jen může prerotovat v Evropské lize. Ale Real si to bude hrotiť už možná do semfinále. Viem, aký mali superov v minulé sezóně. Oni začínali mm -hmm. vlastně tam bylo PSG, tam byla Chelsea, tam byl Liverpool vo finále, v semi-bolo City, čiže tam prostě išly bomby non-stop, hmm. všetci hráli klíčoví hráči. Pomůže toto Barceloně eh, takto? Jako teoreticky, jo. Na druhou stranu Real úplně v klidu může vypadnout v osmi finále. Čímž jako nechci říct, Taže. že vypadnou, ale oni prostě jsou tam silný tým z druhého místa. A to, že minulý rok Real vyřadil Paříž, tak to neznamená, že musí vyřadit i letos, jo. Pokud je dostanu, samozřejmě. samozřejmě. Uh, takže to je jedna věc. Druhá je ta, nevím, jak moc jim to pomůže, protože Barcelona by podle mě v lize mistru vypadla dřív jak v evropské lize. Pokud samozřejmě, samozřejmě nedostanou AS Řím, tak Mourinho ten, ten je jakoby vyřadí a pak utiší celý nou, to je jasný. Ale jinak pokud nedostanou jako Mourinho, tak podle mě půjdou v té evropské lize daleko a naopak nemyslím si, že Barca bude chtít vypustit evropskou ligu, že by tam hráli jako náhradníci. Tak ale len, Záleží podle nevím. losu samozřejmě, záleží hodně podle jako losu, ale oni klidně můžou jít až do finále a těch zápasů tam bude ještě víc než v mistrů, že jo? Ale minimálně si můžu pošetřit, například vymyslím si o formě hrajúceho Dembeleho s, v, formě hrajúcím, nevím, uh, Rafiňom, to je těž také ale minimálně si můžu pošetřit a můžu tam dát v méněj formě hrajúceho Fatiho Sferanu, no, To jo, prosím. ale víš, budeš je tam dávat proti Arsenalu nebo proti United, čímž nechci říct, že United jsou nějak v topu, ale určitě to není tým, se proti kterým budeš hrát s náhradníkama. Víš, už jenom prostě z historického hlediska je chceš vyřadit. A takovýchhle tým se tam je víc, jako pítat, podle mě. kde je priorita. No jasně, kde je priorita. A za mě si nemyslím, že Barça je klub, který ne, že si může dovolit prioritizovat, ale že si to dovolí. Já si mm -hmm. myslím, že prostě v Barce, kdyby vypadli v Evropské lize prostě s někým, jako je třeba Arsenal nebo United, prostě kluby, kterým se dlouho, dlouhodobě nedaří, Jasný Arsenal letos by sloník povyhrával pár zápasů, ale jinak prostě několik let dlouhodobě se ani Arsenalu, ani United nedaří. A víš, a vypadnout pro Barcelonu s jedním z těchto týmů by byla podle mě jako částečně i ostuda. Po všem, že je tady vole, generační trenér, je tady nejlepší útočník, uh, asi za mě momentálně nejlepší útočník na světě, možná tam, okay, je tam Haaland, je tam Benzema, ale jeden z těch nejlepších útočníků top 3 na světě 100 pro. Stěle Vandowski fakt dává gola z ničeho vždycky, furt. Uh, máš tam, a celkově ten kádr je prostě dobrý, i s všema těma investicema, se všema talentama, co tam jsou. Tak za mě Barca si nemůže moc dovolit vypadnout z United nebo s Arsenálem. Mm -hmm. To je jenom takový... Honza, budete bude hrotit Evropskou ligu, alebo kašle na ně. Teď to byla otázka na koho? Na teba. Na jo, promiň. To já nedokážu říct. Já bych byl rád, kdyby k tomu měli daleko lepší přístup, než loni samozřejmě. <laughs> ale... A i socios. Samozřejmě. No to... <laughs> <laughs> Bar potřebuje tam v té evropské lize je to předvést, ale já už jsem si myslel, že právě letos konečně uvidíme to, že si trochu hrábnou do svědomí a už tam z těch hráčů, který na to kašlali za stolik není, je tam spousta mladých a i u těch mladých mi kolikrát přijde, že tam ten přístup zdaleka není adekvátní. A teď, jak jsem byl na té Plzni, tak jsem si říkal, že to, to, prostě není výkon. Jasně, že už v tom zápase o nic nešlo, ale zároveň Šavi na tiskovce předtím řekl, že je to pro ně prestižní zápas, jestli chtějí rozloučit jako dobrým výkonem vítězně s tou ligou mistrů a ne, nepřijde mi to jsou kolikrát i hráči, kteří bojují o základ a co, nevím, nejsem, nejsem si úplně jistý, že ten přístup bude takový, jaký bych očekával, protože já si myslím, že tady to je jedna z věcí, který za, aspoň zatím mi mu chybí, a to je nějaká ta motivace, pořádně jako pracovat s tou mentalitou, že nedokáže pořádně ty hráče nabudit. A to hmm. si myslím, že v té evropské lize bude potřeba. Já, Obávám se, obávám se toho, a právě i když bych byl hrozně rád, aby oni tam hráli co nejdříve, protože mi to zase dává možnost podívat se na Barcelonu relativně blízko, když se povede ten los. A nebo je tam právě možnost i nějakého dost atraktivního zápasu, aspoň z hlediska men, že to potom bude na hřišti Bamboračka, to je, to je jiná věc, ale aspoň z hlediska men tam jsou, tam jsou jako atraktivní soupeři. Tak možná to by je dokázalo přesvědčit ale tady zase opakuje se furt dokola to, co tady slýcháme už, já nevím, sedm let, dokola šest let, Že, jak, jak, nás tamhle to poučí, a jak, jak se teď budeme moc konečně od toho dna odrazit a, a, podobně. Jsme potřebovali tady tu facku a, a takové věci. A neděje se to zatím, takže proto jsem byl i před sezónou skeptický a ale to mi mě tady to zatím nějak moc nepřipravil. No, to si úplně nepřipravil, takže. To je v pohodě, Honza. My máme novou éru každého roka pol s novým manažerem. No tam... takže <laughs> to nemusí vysvětlovat. Po... To je úplně v pohodičke, <laughs> Takže jen čekáme, kdy uh, zakáže ten hacketchup a to nás možná posune dopředu, alebo nový fyziotým, tým, to je důležité. Uh, Honza, ještě při se zastavím, že... Očekáváš, že by z toho mohl být titul, respektive kdyby si tak mal typnout, povím to vždycky takto, jdeme nějakým štýlom nebo v si, tak dokáže Barca pokorit ten Real v La No to je byla velká věc. Určitě dokáže. Já, já, hlavně je takhle. O, ona sama sebe, jak jsem říkal, postavala do pozice, kdy to dokázat musí. Ten tým má tak nějak vyrovnaný s tím reálem. Vy jste dokonce snad, myslím, říkali v tom posledním podcastu, že vám přijde ten kádr dokonce lepší. Mm -hmm. jako, jako... Minimálně před, před ta ofenziva vyzrala řádně na šlapání, ale my mm. nějak jsme možná ani méně očekávali, že to až také možno nebude, protože výkony některých hráčů v ofenzíve teda nie tak. také. Zvlášť od toho já jsem třeba já očekával fakt ranec. Protože ale ono to, to není rávýporně. o té ofenzivě. Barcelonie, ta liga svědčí daleko víc než ta liga mistrů a myslím si, že tady v tom Leto se to právě krásně ukazuje. Tam v tom long runu dokáže snad uspět a dokáže pracovat na těch chybách. V lize mistů tady to zkrátka není možný. Tam, když nemáte defenzivu, jako Barcelona neměla, tak tam neuspějete prostě. Tam uspěje právě Real. A naopak jako Real může mít problémy trochu i, i s tou motivací v té lize, ale co jsem tak viděl, tak oni v těch zápasech nějak extra dominantní nebyli, což jste taky už zmiňovali, proto si myslím, že Barcelona co na to, jako na to má, jenom jsem říkal, musí se furt zlepšovat a to je, to je, a to je ta blbá pozice, že se očekává stále nějaký zlepšení, takže já to, takhle, já to zlepšení očekávám, že přijde, nicméně z naší bohatý zkušeností tím, že, že přijít nemusí a pokud teda to zlepšení nepřijde, tak Barcelona skončí druhá. Jako zlepšuje se Barcelona? Protože mali jsme tu taký ten úvod pod šavím, kdy fakt tí hráči tam lietali jako jako besní. fakt se na to dobře pozeralo, potom přišel trošku útl, teraz nová sezóna tiež tie výkony, už očekávalo se, že se to ještě viac posune na další level, to nevím, či se zatiaľ stalo, já ja som asi očekával ještě trošku viacej, ale hlavně teda v té ligi majstru, ale zlepšuje se teda Barcelona pod tím šavím, přece už je manažérom kolko, asi je rok možno to bude za chvíli. Hele, myslím si, že nemůžeš jako úplně očekávat, že jako sebe Barcelona konstantně jenom zlepšovat, že jo. To by bylo jako hezký. Že někdy je krok skryt, Ale nemyslím si, že prostě ať se podíváš na jakoukoliv jakoby, jakýkoliv klub, kde byl nějaký trenér jako dlouhodobě, ne, že ho za dva roky vyhodili, ale prostě, že tam jako se snažil něco vybudovat, tak si nemyslím, že to bylo jako, že by šel jenom nahoru od prvního dne. Xavi přišel do klubu, který byl v tu chvíli jako úplně, úplně ve sračkách. Prostě tam hrál s S. Abdem a Demirem, ty vole na křídle. Jo, takže prostě jako s tím něco vůbec vykouzet je zázrak. Takže ta první sezona se myslím, že byla nadmíru úspěšná, ačkoliv ten konec už se sledovat jako nedal, tam ty výkony byly hrozný. Souhlasím. To jako, to bylo fakt strašný, ale naštěstí už šlo vohovno, vypadlo se v té evropské lize. Eee, nevím, no, jako co se týče výkonu, nebo co se týče mm, tý koncepce toho, že by ty výkony se nějak zlepšovaly konstantně, tak to s tebou souhlasím, že se neděje. Na druhou stranu to podle mě neznamená, že se to nemůže jakoby začít dít. Že prostě... Myslím si, že já bych prostě Xavi by mu dal čas. Já si myslím, že jako stejně momentálně Barcelona nemá jako lepší alternativu za něj, kdo by jako seděl do toho stylu a zároveň nevím, proč bych jako měnil trenéra po roce, když v tom prvním roce půl roku z toho hrál s úplnejma jako... S jiným týmem v podstatě. No, jako to, víš co, jako ten tým si musí sednout, ještě ho je potřeba trochu doplnit, pak bych Xavi dal prostě rok a když to jako posere, tak samozřejmě už to jako něco bude znamenat, ale zase na druhou stranu jako ty vole, já nechci být Chelsea a nechci vyjazovat trenéra po třech dnech, co tam je, jako by víš co. Mm -hmm. A k no. se ještě nějak dostaneme, ale možná keby no. si vypichol nějakou, nějakou aktuálnu slabinu, protože mně se tak, keď se pozem na ty výsledky a možná i výkony, tak města se čerta jedna slabina, která je asi zřejmá, a to jsou zápasy s velkými mužstvami. Tam to já, jednoducho nějak nejde. O to jsem mluvil, no. Se mluvili, no. Uh, hele, nevím, jestli je to Šavio chyba, nebo jestli je to chyba těch hráčů, ale zase na druhou stranu, jako přišel ti Lewandowski, u kterého bys čekal, ty kdo má rozhodovat velký zápasy jiný než Lewandowski, mm -hmm. Ale když se podíváš na ty velký zápasy, tak co v nich Leva udělal? V El Clásico netrefil prázdnou bránu, OK, těžkou, ale netrefil jí, to, což by prostě jako hráč jako leva mohl proměnit, ale OK. tak to šance, bylo těžké no, ale... No ok, ale počkej, tak mě, nech mě doříct ten point, jako proti Bayernu měl ale další dvě gólovky, kámo, v tom prvním zápase a nedal Proto ani Bayernu to, to, to máš gólovky. Proti tomu Bayernu to je, to... no jasně, už máš tři gólovky má. ve dvou velkých zápasech, jo, proti Interu v tom prvním zápase neměl nic, tam vůbec ho nedostali do hry, ale v tom druhém zápase měl tak jednu velkou šanci ještě předtím, než dal ty dva góly, které už jako byly hrozně pozdě, takže to máš čtyři gólovky těch velkých zápasech, který Leva nedal. A jakoby, Kamu, ale nikdo na světě říct, že Leva... nikdy nepromění všechny Počkej, Počkej, nech, mě do... domluvit, kámo, nech mě domluvit. Nechci říct, že Leva může za to, že Barcelona vypadla, nebo že jako prohrává ty velký zápasy, ale ve chvíli, kdy tady hraješ jako za podzim čtyři velký zápasy a ve třech z nich měl Leva velký šance, ze kterých čtyři nedal, tak je to kámo minimálně k zamyšlení, víš co? Jako otázka je samozřejmě, proč ho nedostali do hry v prvním zápase proti Interu, to samozřejmě není jeho chyba. Otázka je, jestli je to chyba těch dalších hráčů, nebo jestli je to chyba Šavio, že zvolil špatnou strategii, jsme tam běhali s Robertem na hrotu v tom druhém zápase. Jo, to jsou další věci, ale jako kámo, leva, který rozhoduje ty zápasy v lize tím individuálním skillem, tak v každém velkém zápase totálně selhal. A primárně proti tomu Bayernu je to extrémní fail, protože tam ty golfky byly jako evidentní, jakože to, to byly totální šance. Jako, kromě toho je tam měl teda i Pedriho, který měl dvě gólovky v tom stejném zápase, jenomže u Pedriho jakoby nečekáš, že ten týpek dá gól z těch dvou gólových šancí. Bylo by to fajn, jako měl by to dát, ale mnohem víc by z těch dvou gólových šancí měl dát gól nejlepší útočník na světě, nebo jeden ze tří nejlepších útočníků na světě. A to jeden z nejlepších platěných hráčů, jedno. to je další věc. Cože? Jeden z nejlepších platěných hráčů, další No jasně. No, tady ale za to tak, se to ale jako, spousta no. fanoušků, snad i Bayernu, Barceloně smála. A já bym, já jsem sám říkal, dřív, já nechci teď, aby tady bylo půlhodinový téma Hanědí Levandovský, to vůbec, já jsem, já jsem hrozně rád, že je. Jdeme nakladat na levu prostě. Ne, ale já, já jsem sám dřív říkal, že mě přijde, že on je v těch velkých zápasech neviditelný. Ve spoustě zápasů jsem takhle viděl v týdne mistru, Já teda zase musím říct na, na jeho obranu, že těch zápasů jsem tolik neviděl, ale asi jsem měl na to trochu smůlu, jako třeba u Agiera, že kdykoliv jsem si pustil nějaký zápas, kde měl ten Levandovský excelovat, tak snad, snad tam, když dal snad tu čtyřku tomu Reálu ještě, tak si, si fakt fakt nevybavuju zápas, kdyby jak jako exceloval proti, proti silnému soupeři. A, Já jsem pra... rád, že si nesledoval zápasy City United, kdy nás šikanovala Guero teda a tak to nebyly ne, velké zápasy to byly velké já, zápasy, klápem, přesně ne, ty ty byly v píle, <laughs> ne ale tady to, tady to jako nepochází z mý hlavy, vím, že jsem se setkal už hodně krát s tím že se Barceloně tady na to konto jako, jako smáli, když tam přišel s tím, že ještě to bylo ve spojitosti zase, že bude hrát Ligu mistrů a že Barcelona bude konkurence schopná v Lize mistrů, že jo? A tak se, tak se okamžitě čete jako od fanoušků zřejmě jiných klubů, že no tak počkejte, co tam předvede. A zase, ta v Lize, pokud bude pokračovat takhle, tak Barcelona dost pravděpodobně k tomu titulu dojde, protože je to celkem jedno, že nedá tu šanci v tom klasiku, pokud to další klasiko dál nevyhraje, tam už to zase blbý samozřejmě, ztratit 6 bodů proti tomu soupoři, se kterým bojujete o ten titul. Nicméně pokud bude dávat takhle góly proti, proti Majorkám a v podobných zápasech, kde by to bylo na remízu nebo na prohru a on to rozhodne, tak jako super. Jenomže přesně jak zmiňoval Sako proti tomu Bayernu, tam to bylo tam to byl prostě průser. Já si myslím, že tady ten poločas do velký míry udal kurz celého toho nešťastného putování tou ligou mistrů. Mm. Jsem, jsem přesvědčený, že tady to by vypadalo jinak. I kdyby ten zápas třeba skončil remízou, protože zase Barcelona ve druhém poločase nenastoupila skoro. Tam jedna, jedna šance a Bayern na jednou ze zápasu, který do té doby jasně prohrával, byl jednoznačně lepší. To je prostě už takhle to. A tak to je ale zase otázka psychiky, což si myslím, že je ta nejdůležitější věc, která Barcelona tady v té sezóně nějakým způsobem schází. A tady to, jo, ale zase, teď je, vždycky jsem říkal, že je kolikrát lepší, když ten útočník ty šance má, když se do nich dostává, a, a, nedává je, protože takový ten hráč, u něj se to prostě sedne, ten, ten ty šance začne dávat, než když tam jsou právě pak zápasy, kde je úplně mimo hru a tam to nevím, jestli to asi nelze házet na levou samozřejmě tady to, ale zase by se spíš měl ukázat naše ale tak jako třeba ten zápas proti tomu Bayernu on měl furt vedle sebe dva stopery. Říkám, tak stahuje na sebe dva hráče, proč toho nevyužije zbytek týmu? To, je, to je, to je, to je mm, myslím si, to větší problém, věc. než že se mm, leva do těch šancí mm. nedostává, protože jestli se leva do těch šancí dostávat bude, tak samozřejmě, že ty góly dají potom v těch velkých zápasech. Jenomže bo, bohužel v těch velkých zápasech spíš nebyl vidět. To, to je, to je, ten, to je, ten, problém. A když je vidět, tak víme, že s tým, jaký je typologicky levandovský hráč, že to většinou není je jeho chyba, že ho nevidno, protože je to prostě iba zabíjak 16. Jo. Teda, a... Lukiče, a ten Levandovský yep. vieme, že už uh, trošku cez něho vlastně kryl Šaviho aj Thierry Henry v jednom rozhovore, kdy vlastně mm. obraňoval Šaviho cesto, že Šavi nemůže za to, že Levandovský nepremenil šance, takže mm. čo ty Barcelona a velké zápasy, může sa teda podle teba Barcelona rovnat s, s tými najväčšími týmami, alebo yep. čím to podle teba možno je, že jednoducho Barca ty velké zápasy ani s tým Interom teda nezvládla? Mm. Jakoby k tomu vyjádření Andriho, pokud uh, Šavi nemůže za to, že Lewandowski nepromění šanci, tak nemůže ani za to, že ji promění. Takže nemůže teda za spoustu vyhraných zápasů Barcelony v letošní sezóně. To je jenom ve zkratce uh, k panu Andremu. A, prostě pokud nemůže to být tak, že nemůže za to, že to nepromění a pokud to promění, tak je to zásluha Šaviho. To je prostě sračka. Uh, co se týče těch velkých zápasů, já jsem stejně v, uh, v rychlosti rozklikl transfer market a otevřel jsem si jenom Ligu mistrů. A minulý rok, když hrál ještě v Bayernu, tak vlastně hrál jenom dva velký zápasy. A to byly vlastně s Barcelonou. V prvním dal dva góly, v druhém měl asistenci. Potom tam vlastně nic nebyl a v rozhodujícím zápase s, s, s tam dal jenom jako jeden gól. Ale nikdo z Bayernu jako nedal žádný jiný. A rok předtím tam měl zápas proti Spurs, jeden, protože ten druhý byl na lavici, to už byla vyhraná skupina. Dva zápasy s Chelsea, jeden zápas s Barcelonou a jeden zápas v semifinále s Lyonem. A má tam dva góly proti Spurs, gol plus dvě asistence, první zápas s Chelsea, dva góly, dvě asistence, druhý zápas s Chelsea, gól plus asistence, jeden zápas v Barceloně. To byla ta Liga Mistrů, kde se hrál jenom na jeden zápas, ta speciální. Takže čtvrtfinále Liga Mistrů s Barcelonou, gól plus asistence. A potom v semifinále s Lyonem gol plus asistence. To je prakticky minimálně dva až čtyři kanadské body na skoro každý zápas. Takže podle mě jakože... Já souhlasím s tím, že proti Bayernu jako tam neproměnil spoustu šancí, velký šance, já na tom zápasu i byl. Takže tam jsem to viděl a on to neproměnil přímo pode mnou, když byl, že já měl radost, tehdy jsem fanil Bayernu, že jo. Ale... Nebo jakoby v tom zápase. Ale... Ale to je prostě zápas, který se ti stane a myslím si, že Leva v Barceloně zachránil tolik bodů, že to je asi poslední člověk, kterýmu by se mělo jako něco vytýkat. Tam já jsem spíš, nebo takhle, nebýt Levy, tak má Barca třeba o 12 bodů míň. Protože kdo by sakradal ty góly v těch zápasech, kdy si Barca nevytvořil to se zase nemyslím. Jako že v uvozovkách by to samozřejmě. Ale někdo by tam jasně, bol, někdo by na tom hrotě bol. Teda. A víš, ale dal by ty góly, víš co, však i když se podíváš na, na, na jakoby na střelce, tak on je jakože úplně jinde, jakože on všech zastínuje i Benzemu, který vyhrál teďka zlatý míč, jo? ale to suverénně jako. Jo a tady tohle to mimochodem jako nebyl můj point vůbec, já jsem neříkal, že v těch jako v úzovkách malých zápasech nebo v těch zápasech v Lize tam jsem říkal, mm -hmm. že prostě Leva to rozhodoval individuálně jo, jo. Kletu, ty zápasy s Majerkou a tak dále, tam prostě jako to o tom se mm. nebavíme, to jako Leva je totálně drtí mm. tu ligu, to úplně tam přišel zničilý, kromě El ale to je ono, že jo. Víš, jakože těch velkých zápasů, prostě nikdy nebudeš hrát za podzim 15, aby se tam mohl ukázat, že zrovna jeden ti nevíde, no tak ti víde mm. další. Prostě hrál ty vole 3-4, OK, říkám, jeden ten s tím jako Interem, tam prostě na něm vysely tři mm. stopeři on se nedostal vůbec do ničeho, to vůbec není jeho chyba. Mm -hmm. Ale ty další tři, kámo, prostě měl si 4-5 gólovek a dal si 0 gólu, mm -hmm. ty vole. Jako dal pak ty dva góly proti Interu, OK, jeden z úplný haluze a druhý v 93. minutě, ale oba by nic neřešili, víš co? Jako zachraňovali teoretickou šanci, mm. ale kdyby v tom zápase dal gól na 2-0 kde měl šanci tak mm. by ten zápas asi vypadal to, jinak, víš co? A tu on to zase jo, ale dal kámo, prostě. žádný hráč prostě... na světě ti nikdy nedá každou šanci. To je jo, vždycky ale... tak, že no to já aby neříkám, dal gol, tak potřebuješ říkám, prostě třeba tři šance. Máš... To je podle mě přirozený. No, ale kámo, hráč jako leva by neměl každý, potřebovat kámo, tři šance Ronaldo kámo třech v nejlepší Formě, Messi v nejlepší formě, Každý hmm, zápas mám, zahodil nějakou pravda. šanci. Úplně každý zápas a každý hráč na světě ti zahodí. Jasně, že každý někdy zahodí šance, ale když máš tři velký zápasy a ve třech zahodíš ty velké šance po sobě mm -hmm. všechny tak prostě to už je blbý. Jako já neříkám, že za to může jenom on, to mm. určené, jenom říkám, že prostě je to další díl do té skládačky, proč Barca v těch velkých zápasech nahrála dobře. A tím neříkám, že na jaře, kámo, prostě může přijít El Clásico doma, ale on může dát hetry, mm. kámo. Úplně v pohodě může, on na to má tu kvalitu, on je výborný, kámo. Co tam jako vymyslí, on i jak dribluje, kámo, je docela i ten flair, jako mm. má, víš, jakože on je schopný tam udělat Ronaldo Chop, ty vole a vystřelit nebo něco mm -hmm. prostě. Jak si tam pouští ten balon, jako za sebe, kolikrát takhle už obehrál na kámo, že prostě demu mu balón, proti němu vybíhá brankář, na zádech má stopera, on si ten balón pustí, Golman projede a on dává no, no, do prázdný no, bránky, to, to, to je spracil, genialita toho je to je... Tady v tom, no. Jo, úplně neskutečně hraje, kámo, ale prostě nedal velký šance v velkých zápasech a je to další díl do té skládačky, proč... Barcelona vypadla z Ligy a proč jsme prohráli v El Clásico, kde ještě to OK není až zas takého chyba, ale když to všechno sečteš dohromady, tak už je to nějaký problém, který musíš jako nějakým způsobem řešit, nebo jako aspoň, aspoň by to spomenout. mělo zaznít. Tak, ano, uh -huh, no. jako neříkám, že to je všechno jeho chyba, to vůbec ne, ani neříkám, že nejsem rád, že Leva přišel, jsem mega rád, že přišel a jednoznačně zatím za ty prachy stojí, ale tohle je prostě kaňka, která jako by se měla aspoň vyzdvihnout. Jako. Já už vidím, jak to někdo vystřihne a prostě to se stane hater Levandovského. No jasně, já, my už, já jsem tohle řešil právě v mém podcastu. Jako, a přesně jsme se tam tady o tom bavili, no, že prostě. Jako je to asi svým způsobem i smůla, že jo? Že prostě Jasně, je to, stranu, je to dobrý point za já jsem, je to dobrý jako je, já, já jsem chtěl, jenom vyvrátit to, no. že Leva by nedával obecně goly ve velkých zápasech, to je úplná píčovina. Já to jsem je, nežítal, to právě řekl tak, že já jsem tady v tom nechtěl za něco tvrdit, to je fakt tady spíše jenom reprodukuju, jo. A upozorňoval jsem na to, že ty moje pocity fakt pramenily ze strašně malý vzorku. Já jsem já jsem samozřejmě rád, že ty to uvěd na na pravou míru, že si tam zase uved příklad, který je úplně na druhé straně tady toho tvrzení a já se jak říká akurat souhlasím s tím, že to není problém Levandovský, jenom přesně. No a okrem těch dalších problémů teda Honza, aby jsme se pohli jako. Tak Liga maestro všeobecně, tam byly ty velké zápasy proti Interu a Bayernu a potom to vlastně to El Clásico, že je to šavýho nějaká priposratost, je to nějaká neskúsenost mužstva, ako to vidíš? Je to neskúsenosť Šaviho i, i mužstva určitě. Prvně teda, obecně to, co si myslím, a zase na to narážím neustále dokola, takže opět to je jenom reprodukce toho, co jsem říkal. Když se to porovná s tím reálem, když to dělám nerad, ale je to zkrátka ten, ten už vlastně jediný konkurent reálný, který Barcelonu musí zajímat. Tak ten, ten, reál, tam vidíš, že on má takovou tu chladnou racionalitu a zároveň ohromnou sebejistotu v každém tom zápase, když oni hrajou fakt bídně, některé ty zápasy, oni furt tam mají v těch hlavách to, že my jsme reál, my to vyhrajeme. A jedou, si, jedou vlastně. si, prostě tu svoje, nekoukaj se na nic jiného. A až to může vypadat trošičku arrogantně, ale oni prostě vědí, že na to mají, že, že, jsou, že jsou lepší. A i když zrovna tady ten den na to půlka kádru sere, tak furt jsme reál a ono to, ono to dopadne v náš prospěch. A myslím, že tady to už jsem taky říkal některým z těch podcastů, co uváděl můj kolega, a přijde mi, že to fakt vystihuje to, co se v reálu za tu poslední dekádu událo, že tenkrát, když dal, to byl Ramos proti tomu Atletiku, když vyhráli tu Ligue tam jak tam jo. srovnával že nebejt tady toho, tak by zase ty dějiny reálu vypadaly vodost jinak. Ale že oni tady tím gólem, proto si myslím, že fakt ten, že Ramos tady tím gólem, Ramos celkově, to je, on tam těch důležitých gólů měl daleko víc, byl z, z, hledi z kontextu těch posledních deseti let, možná nejdůležitější postava, nebo jedna z tří nejdůležitějších postav reálu tady, tady v tom smyslu, že on fakt tady tím gólem jim dal neskutečně za tu jejich mentalitu posunu o level vejš a ještě, a doteď to drží, protože tam jsou hráči, kteří to dál pamatují ještě, že jo. Když to Barcelona na druhou stranu, to je klub, celkově klub, nejenom ten tým, je zmítaný emocema. A už uh, lidi, i když mi řekl bych, že to kolikrát jsou ty samý lidi, co mi tvrdili předtím opak, tak už teď ty samý lidi říkají, že emoce rozhodovaly i o tom současným prezidentovi, nebo v těch předchozích prezidentských volbách. A opět je Barcona tam, tam kde je, že zkrátka, jo, jsme tady byli vyhypovaní, jak úžasnou práci Laporta odvede, jak úžasnou práci odvádí Alemány, a jaký jsme měli skvělý přestupy, to, že se prodají nějaký klubový aktiva, tak, tak to vem čert. No jenomže, te teď se Barcona vyloženě strapnila zase v lize mistrů, něco, co už se rozhodně stát nemělo. A to ještě ke všemu proti týmu, který je předtím byl snad sedmý tým série A, ne, teď, je šestý, no, tak vynikající. Proti týmu, který je šestý v série A, se Barcelona dokázala strapnit a nepostoupit ze skupiny. A zase, spousta lidí nad tím mám rukou s tím, že Barcelona stejně na tu ligu mistu neměla. Jenomže Barcelona je furt ve velice svízelný finanční situaci a ty peníze z té ligy mistu reálně potřebovala. I po tu nějakých bonusů by pravděpodobně byla dost plus, plusu. I pokud zohledíme to, že teď budeme Evropskou ligu a započítal bychom dokonce její výhru, tak by na tom Barcelona byla líbit, kdyby došla do čtvrtfinále, což, by, byl, což, byl, její cíl, oficiální cíl, který myslím, že viceprezident Romeo uvedne. A vlastně on to říkal i potom. No. Takže to, to, byl vlastně její oficiální cíl, to čtvrtfinále ligy mistrů. A jak jsem, jak jsem říkal, je to, to furt to samý dokola pořád tady hledáme nějaký omluvy. Zase zaznělo teď v návaznosti na setkání Laporty s Šavim, že procházíme transitní sezónou. Jak to z jedné strany je to pravda, že ta sezóna je nějakým způsobem transitní, ale my už tady jsme ve třetí transitní sezóně vlastně, že jo? Už, Takže nevím, kam, kam tady to spěje v tomhle směru. Tak cesta je dlhá prostě, tak cesta já, věd, je já, jsem, já jsem říkal, já jsem, to říkal. Já jsem říkal, že, já jsem říkal, že tady pět let se nepřiblížíme prostě výře v Lize mistrů. V Lize je to něco jiného, protože ta La Liga upadá takovým stylem, nebo upadla takovým stylem, že takhle jednorázový... Jeden tým v finále Ligy majstrů, například. Například, no. A, například. a když se podíváš na ty zápasy, tak tam ta kvalita prostě není už zdaleka taková, jaká tam byla. Takže tam to stačí, že přijdou nějaký takovýhle posily, ještě to bohužel nestačilo na Real, ale i to se může změnit. Na ty ostatní týmy to stačí bohatě. Tam ti prostě stačí většinu času ty stopeři, jaký, s tím, co ty stopeři hráli. Leva zase je rychlejší než skoro všem. I leva, který není nějak extra rychlej, tak, tak, je rychlejší a je samozřejmě ta jeho útočná kvalita daleko třečí defenzivní kvality těch hráčů. No jenom, že pak přijde prostě těžší soupeř a projeví se tam všechno, všechno to špatné, co, co v Barceloně Takže... Alonso s pikem zrazu nestačí. Tak, no. <laughs> Takže pr první, první věc, kterou by, kterou by Barcelona musela Ale Vůbec to neříkej, ty změnit... takhle dohromady ty dvě jména. <laughs> tak už je minulost. Pič, jo. A díky bohu. A já bych to uzavřel. První věc, kterou si myslím, že Barcelona měla změnit, je tady ta mentalita, ale to se, to se zkrátka nezmění, protože tam je zase šavy, takže zase začala nová love story, že jo, ještě do toho, do toho Laporta. že Barcelona si pojede dál tu svoji, jenomže to, co je, je co je jeho, jeho to, že když hraje, když, hraje podle, když hraje, podle. plánu, tak je to super. Když to na Dembovi, když, když to šlape, tak Demba je najednou fakt to Jenom, že pak přijde něco, pak přijde nějaký snější tým, který teď ten plán naruší a najednou Barcelona je z toho v hajzlu. Takže tam, tam je velká nevyspělost toho týmu a samozřejmě tady to je chyba trenéra. To, to jako nelze omlouvat. Já vám tak doplním, že vlastně Minulého roku právě kvůli té neúčasti v tej vyraďovací fázi Ligi majstrov přišla Barcelona o 11% s príjmou tých mediálních. 11% a nehovorat o tom, že tento rok si vlastně Barcelona vytýčila, že zarobí, alebo že budú mít príjmy, Uh, oveľa vyšší jako minulý rok, ještě o nějakých 400 milionů a teda vlastně opět přišli o těch 11% z těch médií, do toho nějaké samozřejmě lístky a všetky ty všetky věci, čiže i tato finanční situace a to vypadnutí ligy majstrov tomu nějak nepomáhá, té finanční situaci. Ta, ta, market, ta marketingová stránka tady toho se kolikrát podceňuje a samozřejmě nejde to pořádně spočítat, ale je to zase velký zásah. Je to, je to, je to určitě velký. Ještě s tím, že se tady chce jednat o nových sponzorech a ře řeší se i řeší se e SPI a tak dále, a tady to do toho méně nebo více zasahuje. To není jenom o tom, že tady, co jsem četl, tak ta ztráta ta z hlediska nenaplnění na toho cíle toho čtvrtfinále Ligy Mistru je 20 milionů mm -hmm, mm -hmm. euro. Uh, hm. Sakotika, ty keď jsi se pozrel na tu skupinu, jako vyzra fakt náročně, byla to dá se byla, skupina smrti, ale. Asi si hmm. očekával, že ta Barca prostě postupí cez ten interně? Jo, určitě. Tak jako, to si myslím, že čekali všichni, že kdyby se zeptal úplně kohokoliv na začátku, tak ti řekne první Bayern, druhá Barca na třetí Inter, čtvrtá Plzeň. Hmm. To si myslím, že jako kdokoliv prostě před, začátem, před začátkem té skupiny tak vypadalo. První zápas, Plzeň, vyhráli jsme na pohodu jako leva hetrik, super. Druhý zápas, Bayern, a tam, jak říkal Honza, tam si souhlasím, že to prostě určilo ten vývoj skupiny opět jako to jsme prostě měli vyhrát. To byl zápas, který, ve kterém se byli jako lepší a stačilo pro mě šance. Pedri měl dvě úplné gólovky, Leva měl dvě úplné gólovky a to vůbec nebyly všechny šance v tom zápase. Na Dembeleho tam podle mě byla penalta, na kterou se taky nikdo nešel podívat. To prostě, je to zase prostě o tom, no. Je to zase o tom a Bayern, jakožto zkušený velký tým, prostě v pěti minutách rozhodl zápas a byl konec prostě, no. A to, to přesně rozděluje ty, ty velký zkušený týmy, který zvládají tady ty zápasy, ve kterých možná nejsou lepší, ale prostě to stejně zvládnou. Od Barcelony, která tohle nezvládá, ale jak dlouho už. To už jsou prostě, to už jsou jako hodně dlouhý roky, no. za tady o tom mluvil ostatně teďka, že jo. Uh, no a potom zápas na Interu, kde prostě si myslím, že se ukázalo nejvíc to, že ty hráči jako se dostali pod extrémní tlak, protože se vědělo, že od tamto přivíst špatný výsledek je jako hodně špatný, co se týče toho vývoje té skupiny a nezvládlo se to, no. A jako hlavně bych teda řekl, že ten výkon tam byl jako totálně strašný. Tam jsme nepředvedli vůbec nic, takže to už samozřejmě bylo, bylo jako špatný, no a pak přišel druhý úplně stejný zápas, kde, kde prostě už to vypadalo, že teda konečně zvládneme nějaký velký zápas tady v té sezóně a že, že ten Inter porazíme, jsme úplně čase vedli 1-0. A myslím si, že nechci kecat, ale myslím si, že to byl první zápas pod Šavim, z 18, ve kterém Barcelona vedla o poločase a nevyhrála ho. Mm -hmm. A prostě je to zajímavá náhoda, že to zrovna vyjde na ten nejdůležitější zápas, ve kterém se ti tohle může stát. No. Jako prostě tak to je. Nevím, jestli to. Zase se vracíme k tomu, že ty big games prostě jsme nezvládli a je otázka, jestli to může šavy mo... na... nenamotivovali dostatečně, nebo jestli je to mentalita celého toho týmu, že prostě se bojejí, nebo že, že to nezvládli hráči individuálně, nebo mix všeho dohromady, což bych řekl asi já, že je nejpravděpodobnější, ale prostě ta Liga mistrů, jako určitě se čekalo, že se postoupí, tak to je jasný. No. Luky, v jako... ty vidíš hlavně teda no, ten problém v ligi majstrov, no. že teda cez ten Inter nepostupilo a já doplním také zaujímavosti, že v ligi to teda báze jde 31 bodů z 36 možných, čo je druhý nejlepší výsledok v posledních 20 rokoch v rámci, v rámci La Ligy. A tak ještě doplním možno i to, že Vlastně celkovo ta La Liga jednoducho iba jeden tým v 8 finále, tak vlastně nie je Barcelona tak dobrá a v ligi to jde iba kvůli tomu, že ty týmy išli nějak nadol, já je to nějaký faktor, alebo ako to vnímáš, že vlastně celkovo se španělským týmom nedarí v ligi hmm. majstrov, Barcelona sa v ligi darí a to jako to. Jo, tak tak ta kvalita té španělské ligy jde dolů, to je jasný a ona nejde dolů jenom u těch top týmů, ale jde dolů i u těch uh, horších týmů. Jako jediný, kdo s tím nesouhlasí, jak je prezident La Ligy. Ten si furt myslí, že no, La Neutrpeli odchodu Messiho no, a no, vůbec. Jo, to je úplně Tám idiot. Jako ty vole, je nový tahun La Ligy je <laughs> Ale... <laughs> Ale já jen doplním, že? Jo. Já jsem nikdy nepoznal žádného prezidenta španělské La ligy, až kým tento týpek nepřišel. Já taky, no. Vy... Takže minimálně svůj marketing robí dobře. Meno, Tebas je každému známe už. No, nevím, jestli mluví marketing, což si se sebe dělá blbce. Ale. No a to je, no. Ta, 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 nebo takhle, ta kvalita té španělské ligy šla určitě dolů, to je jasný, a ono je to hodně prostě ovlivněné, nebo ne hodně, je to prostě ovlivněné naprosto financema protože když se podíváme například, to srovnáme s Premier League, tak kluby v druhé polovině tabulky Premier League si kupují z hráče, který bojují o ligu mistrů ve Španělsku. Diego Carlos. Jo, to je prostě týpek, který tady bojoval, byl jako braný jeden z nejlepších stoperů v Lalize a šel prostě do Aston Villa, kde jejich přednost je, že nejí kečup. Jo, to, a je to prostě naprosto průměrný tým, který jako nemá co dělat v první polovině tabulky. To je prostě tým z druhé poloviny a koupili jednoho z nejlepších stoperů uh, ligy, který úplně v klidu mohl jít do barsy nebo do Realu. Jo, jasně, v Realu tam byla obrovská konkurence, ale přesně by nehrál, ale je to určitě jeden ze stoperů, který se potenciálně mohl řešit, jako i do barsy. Nakonec přišli jako lepší hráči, ale. Je to prostě fakt jako dobrý hráč a, a to je největší rozdíl, že prostě Granada ti nebude kupovat hráče z Tottenhamu. A to je, to je ten prostě největší, největší rozdíl. A potom je to v, samozřejmě v těch zápasech znát, kdy Barca dominuje v té lize, ale potom nejsou schopní porazit třeba ten Inter který zvlášť v letošní sezóně, zvlášť v úvodu letošní sezóny, byly fakt špatný. Fakt jako hodně špatný, že to není ani zdaleka ten Inter, co vyhrál sérii A. Tak tam se už odchod, reálně odchod, jakože Inzaghi. No jasně, tam, vlastně Barcelona tak... zachránila Inzaghi práci, že on by letěl. Inzaghi byl jako kousek od toho, aby vyletěl, ale zachránili ho zápasy právě s Barcelonou. To tomu jakoby udrželo práci a potom samozřejmě tím se zvedly i výsledky v Lize, ale furt jsou šestý, ale oni byli jednu chvíli snad devátý nebo jaký, když, když přicházely ty zápasy, že fakt na tom byli špatně a já si pamatuju, že v těch skupinách se hodně řešilo, že Inzaghi by měl skončit a že je to vlastně jenom otázka času a obecně se očekávalo, že prostě Inter s Barsou prohraje a tomu zlomí vás. Mm -hmm. Takže teda těžké zápasy? Určitě, určitě. Je to jako... může být faktor? To urči... jako jo, je to tak, je to tak, že chybí jim těžký zápasy a prostě i taková ta možnost, že, nebo ne možnost, ale spíš otestování jejich vlastních limitů. Že oni hrajou v Lalize v nějaký bublině, kde tam všichni poráží, a jasně není to úplně, že zdrcující jsou zápasy, jak tady už říkali kluci, některý se nepovedou, některý prostě vyhraje vysloveně sám leva, který má v úzovkách tyhle víc gólů, opolo, jako jednou tolik gólů, než druhý nejlepší střelec ligy, to je prostě úplný šílenec. A tam ti jako stačí takováhle jedna individualita, která to jako úplně zničí. Ale otázka je, jak by na tom Barsa byla bez Levandovského jako v Lalize. Určitě by neměli stejně budu jako teď. Takže je to... Ale mají ho. No jasně, mají ho, mají ho, ale, potřebu... ale ukazuje se tam, že prostě na tu La Ligu tohle může stačit. Já si fakt myslím, že to bude vyrovnaný boj a těžko bych si někoho typoval, těžko bych řekl, si vyhraje Real nebo Barca, za mě to fakt bude vyrovnaný. A možná z Levandovského bych se i přiklonil na stranu právě Barsy. Ale Právě v té Evropě se ukazuje, že právě i takový tým jako Inter, který nemají žádnou ambici dojít nějak extra daleko vize mistrů, pro ně jako je úspěch postup ze skupiny. Jako Inter tam nebude prostě bojovat do finále a nebudou tam motat City nebo Bayern nebo podobné týmy. Že jo? Takže pro mm -hmm. ně už ten postup z té skupiny je zvlášť při těch současných podmínkách jako velký úspěch. no. Mm -hmm. Ale například tomu, že Barcelona teda vypadla, já jsem jich nějak radil vysokom, jako když ke... na papieri měl, když se pozřeš na ten káder, jo. na papieri vravím, to je samozřejmě vždycky ne, tak jsem si povedal, že no, že o čem má na papieri ta Barcelona horší káder, jako nějaké jiné týmy, hej, to, že už jako funguje, je druhá věc, ale na papieri to fakt vyzerá dobře, A co, A potom ti, co se, se tě vás... líbí na tom papíru, jako? Kámo, máš brutálního útočníka, u kterého máš záruku, že dá minimálně 30 až 40 gólů za rok, to víš prostě. A když ty, ty, ty se, ty se bavíme ale o té lize mistrů, no. ta liga mista, tam, tam ne, to nevyhrajete, přesně jak jsi říkal, těma individualitama, nebo jednou, dvěma individualitami. když jich máte potom samozřejmě 10, tak mm -hmm. to, to často dopadne, ale tam vyloženě potřebujete mít top systém v tom. Reál taky, jako to nevyhrál. To, to určitě. Nějakou, nějakou, Extra velkou individuální kvalitu většinu těch zápasů byl horší, jakrát prostě to hrál odzadu a, a, a proměnil ty šance. Ale měli tam... střelce, měli prostě toho Benzemu, jo, který ty zápasy jako... rozhod. A to je vlastně, jo, to jsem tak jasně. bral, že Barsa má má takový. Ale bez té bez, bez bez defenzivy by si neškrtnul. A ne, to, to, je ne, přesně, to ne no. A to je přesně to, co Barcelona nemá, že. Jo? Nemá tu poctivou hru odzadu. V lize nejsou v já nevím, v 16 týmech tam reálně nejsou hráči, kteří by byli schopní. To, to už jsou právě hráči, kteří nepotřebují na ten gol, jak se říkal, jaký ty dvě, tři šance, To už mm. potřebují pět šancí na ten gol a to je to, co Barconi v lize tady v tom v úzovkách zachraňuje. V lize mistrů, tady to právě jednou povolíš proti Bayernu a i Bayern ne, s, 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 s Čupomotingem, <laughs> nyní <Něvř to vydává> prostě <laughs> gola, že jo. Tak <laughs> like s Čupomotingem Čupom se dějou velké věci s Čupem, ty vole. Ale jako já, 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 abych ti odpověděl je na tu problém. otázku jenom, já jenom odpovím ti no. na tu otázku, jakože co mě na té Barse přijde tak dobrý, tak ty hráči, který přišli, tak podle mě byli fakt výborní. Ať už to je uh, Rafinha, který fakt měl výbornou sezónu a já jsem ho hrozně chtěl do United, nakonec si vybral Barsu, aspoň jsem rád, že nešel do Chelsea. Vím, jeho výkony jako nejsou, nejsou, nebo také nenaplnil zatím očekávání, ale za mě to byla jako velká posila a já jsem byl třeba přesvědčený, že on bude jasně v základu, že, že to fakt bude jako drtit. Ale, ale podle mě ho trošku semlil ten tlak, že prostě hrál přece jenom v Lícu, kde to celý stálo na něm, všechny tam motal a dařilo se mu to i v brazilský repre, ale teďka je v Barceloně obrovský tlak na něj a je to samozřejmě po mediální stránce něco jiného a ne každý hráč to ustojí v hlavě. Ale po té technické stránce, to je, on je prostě výborný fotbalista podepsal se znova ten Dembele, který měl famozní jako tu polovinucí sezóny. Jar. No. A takže tu měl výbornou. A taky, pokud, by se, nezraní, pokud se nezraní, což se ne nezranil, tak jsem taky očekával, že bude, že bude jakoby výborný. Plus je tam vlastně do rotace ještě faty. Jasně, pozraní a tak dále, ale prakticky je to jakoby fotbalista, kterýmu já věřím, že má ty kvality. Tak vytrakl se je proti pozný, například Fatihy, tak nevím. No jasně, ale, ale obecně mu věřím, že, že má ty kvality. A potom máš tam uprostřed hřiště prostě Pedriho s De Jongem, což jsou výborní fotbalisti, oba dva. A Busquets je prostě klasika. Takže to furt vidím jako, jasně, Busquets, místo Busquets by tam mohl být někdo kvalitnější, na druhou stranu zase kdo. A, ale minimálně ta dvojice De Jong-Pedri je za mě jako světová. Jo, to jasně děláme z té prdel z toho Pedryho, že mu v té končí dovolená a tak dále, ale reálně je to jako výborný fotbalista. To, že si nezasloužil vyhrát toho Golden Boye, předtím je věc druhá, ale je to výborný fotbalista a fakt se hodně zvedl. Já jsem ho párkrát viděl a za mě je to fakt jako hodně komplexní a velmi dobrý záložník. Gavi je zatím jako furt přehypený, ale taky slušný hráč na lavičku. De Jong je za mě jakoby furt komplexnější fotbalista, ale ten Gavi jako do rotace velmi dobrý. Plus je tam vlastně typově úplně jiný hráč Kesí, Další jakoby posila. Jasně, nechytl se, ale po nějaký té teoretické stránce a doplnění kádru je to vlastně takový ten silný záložník, který potenciálně Barce třeba mohl pomoct v těch velkých zápasech. Jo? Takže v ní hrál jako věc druhá, ale potenciálně jim mohl pomoct prostě kromě té techniky dodat do středu hřiště i sílu. Takže další výborná posila. Potom tam má potom Kundeho, jeden z nejlepších prostě stoperů. Obecně podle mě minimálně to bylo ve Španělsku. K minimálně. No jasně, ale to před tím přestupákem jakoby ty ne, nevíš, že se zraní, že jo. A, a, já to beru jako čistě před tím přestupákem, proč jsem je hodnotil tak vysoko. Jediný, co prostě bylo průser za mě, tak byly krajní beci tam prostě jako přivíst Alonza, hmm. jako já nevím, jak vy na něj koukáte za těch pár měsíců, ale jako koukám já, když na, jsem ní mohou... na stoperu, no, tak asi tak na něj koukáme. No, ale <laughs> podle mě i, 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 když bude hrát krajního beka, tak stejně bude příšerný, že on tam je maximálně hmm. jako to, on prostě neumí bránit ten týpek vůbec. On jako hmm. na španělskou ligu asi stačit bude, tam on je velký, že oni do budou, budou bourat ty ostatní, že se mu nevyhnou. Ale když proti němu nastoupí jako někdo, kdo má zájem hrát fotbal a utíkat s míčem, tak on bude úplně jalovej, že jo. Takže to je za mě jako fail a na té druhé straně tam vlastně taky není nikdo pořádně kloudnej, že jo, tam hrajou většinou stopeři. Takže ty krajní J beci je trošku problém. No. Já, já, já teda, já jsem to řekl ze začátku nepříliš hodně. No. To, co si řekl, tady s tím s tebou z drtí většiny fakt souhlasím mm -hmm. a musím teda říct, brácha začal hrát FIFU nikdy loni, takže letos jsem s ním hrál už i 23 a jako vynikající vynikající. Trtím ho s tou Barcelonou neskutečně. To, jako, to je paráda. Na, na papíře ve FIFA je ta Barcelona opravdu vynikající. I na manažeru. Jsou zabitý, úplně, jsou strašně silný. Ale na, na papíře. Pedri Pe, tam ty, vypadá jak týdž... De Bruyne De v nejlepší formě. Dys, na, na manažeru. Když si ten papír. Na, Busquets je tam hvězda, která prostě předběhne no. Leckoho. To, to no. je paráda. Ale dys, <laughs> když se na ten papír podíváš <laughs> v reálném světě, já, já fakt tady nevidím úplně v tom nějaký klodný systém. To je jedna z věcí, kterou jsem právě v létě kritizoval. Je super, že tam jsou takovýhle útočníci, že tam máš teoreticky do toho základu Lewandowskýho na, na křídlech Dembeleho s Rafinou a můžeš tam hmm. prostřídat do toho Depaje, Torresa a Fatyho. To je té je hmm. snový. Jo. Jenomže který hráč, když přišel do Barcelony, tak se chytil a naplňoval očekávání, zejména v těch posledních letech. To je první věc. To je, to, já jsem tady myslím si, že automaticky to potřeba krotit, aspoň o 50%, hmm. myslím, že ono to nejspíš nedopadne. Další věc, jak, jak říkal, jak říkal Sako s zraněníma, to je taky... Už, už, jak se začalo psát o tom, jak se zase změnili fyzio a bla, bla, bla a jak se pracuje na tom, aby nebyly svalový zranění, tak jsem si říkal, a je, je, tak to bude průser. No a teď, teď se vám i stopeři stopeři, nebo i teď proti té Plzni, já teda jsem nečet teď, abych nekecal, vlastně jsem se to zapomněl ověřit, jestli, jestli ten Kessie se tam zranil, jestli to bylo solový zranění, ale když jsem na něj koukal, ne, ne, ne. tak to, to nebyl žádný výbušný pohyb, ani to bylo v jaký pokročilý fázi, na konci nějakého extra intenzivního utkání a i, i tady v tom si vlastně prostě zraní, jak to, jsem to jsem tady to prostě nechápal, takže to je, to je, další věc a jasně zase spousta fanoušků z velké části oprávněně spílá na to, že virus FIFA, že jo, bla, bla, bla prostě zranili se hráči pauze, o pauze, od té doby to jde, jde, herně do kopru, že jo, nemůžeš tam mít ty stopery, nemůžeš hrát s Arouchem a Skundem, který si na tom stoperu chtěl mít, jenomže s tím se zase zároveň počítat nedalo, podle mě. A pak právě ty krajní věci, další vole hlavno. Přijde tam Roberto, mi přišlo, že se jako jednička úplně nelíbil Šavimu. Teď on je možná jako nejlep... určitě je nejlepší z těch kapitánů, co se týče těch výkonů, který podává za ty peníze, který bere. Myslím z těch čtyř kapitánů. A na té pravé straně nakonec je to nejlepší alternativa. No. Možná, kdyby byly ty stopeři OK, tak se dá uvažovat o tom, že by tam mohl hrát Kunde, ale Kunde tam taky neměl přijít na pravýho beka. A to, to samý levej back, pokud už se vědělo, že to si myslím, že Šavi věděl, že už tam nechce úplně procpávat Albu a teď on tam dal Baldého, který je zase jako musím říct výborný, který tady v tom, tady v tom ohledu předčil očekávání. Nicméně zase to není hráč, na kterým se to úplně dá postavit. A no, dneska se ještě dostaneme k tomu pikému, to je tam část tady toho problému vyřešená, ale jenom v té obraně. Tam, proč, proč, tam vůbec je takových stoperů? Jako jak, jak tady ty... Máš deset obránců, máš tam OK, Kundeho a Araucha, na, na kterých chceš stavit nějak do budoucna, ale jinak těch osm hráčů tam, to jsou hráči, který pořádně tam nechceš, že jo? Hmm. a v té záloze taky mi to nepřijde tam Busquets, možná dneska k němu dostaneme kapitola sama pro sebe, to nevím jestli, jestli by měl odejít hned nebo, nebo jestli takhle bude hrát dalších pět let, ať tam zůstane nevím, co si pořádně o tom myslet já mám pocit, jak, že se dneska k Buskecovi nedostaneme, protože máme hodinu 15 a jsme v Ty, úvodě volej, už zase. <laughs> <laughs> Takže podle ně buskece nepreberíme, ale můžeme živit všetkých, že buskece preberieme. Ne, tak, abych to zjednodušil, zkrátka měla ten kádr v útoku sice jako super, ale pokud vy nejste schopný ubránit základní akce, jak děláte chyby, dáváte vůbec jako soupeři ty šance úplně nesmyslně a ta záloha pořádně nefunguje. a e, ještě se uvažovalo vlastně o odchodu De Jonga, to vůbec nevím, jak by ta záloha vypadala, jestli by tam teda zůstal pjanič, tak to, to, jako, to by byla <laughs> opravdu by paráda. Takže pokud vám dvě řady s tím, jaký Barcelona hraje styl, co, co Šavi chce hrát evidentně, že mohl se zase obnovovat ty, ty, ty kitaku, když na, na to nemá, nemá, fyzicky, nemá na to pořádně ani individuálně a už vůbec na to nemá systémově, tak je ten kádr prostě nepřijde dobrý tady z toho pohledu. Hmm. Když, hmm. Říkám, když se to zařadí do, do, toho kontextu, co chce Šavi hrát, a jak vypadají většinou posily, když přijdou do Barcelony, a že, že Barcelona je vždycky v prdeli to, to, to je další věc, co Barcelona je vždycky nabou, na nějaký plán ohromně je nějaký zranění, Přitom zranění se dělá prostě každýmu, tak ne, nedá se podle Ale A tom, fyzioterapeuta No tak už to už nemá cenu nemá cenu opakovat si <laughs> tak defenziva se velmi rěší k tomu Barca dostala 4 góly v La Ligue z toho 3 proti Realu Madrid, čiže je teda defenzíva až taky problém, alebo jednoducho, víme, asi zachraňuje to Ter Stegen, který má výbornou formu? No, to jsem zrovna chtěl říct, že o štegenovi zatím nepadlo ani slovo, jako jo, Stegen patří mezi nejlepší golmany na světě teďka, je úplně jednoznačně. Ne no je to možná druhý jako nejlepší hrač Barcelony, pravda, no. No, to stoprocentně. Jako, my jsme ho dali i před levu, jako co se týče toho, že on prostě neudělal žádnou chybu. Kromě, jednu, jednu chybu udělal, ale gol z a, a, jinak prostě Štegen neudělal absolutně žádnou chybu v rozehrávce, je totálně sebejstej, nedělá chyby ani v ní a chytil spoustu gólů, který by jako vedli k tomu stejnému, jako kdyby Leva nedal svoje góly, plus je tam to ulevit, už jsem se bavil, že nedal ty velké šance, že jo? takže za mě Štegen možná i top jedna hráč Barcelony na podzim, pomohl mu, že se nastřel vlasy, no, ty vlasy. Ty vole, škoda, to nepomohlo Runimu. Že byl nejhorší. Jako, štegen ty vole, co tam předvádí, je fakt crazy. Ale jinak, jo, jako i tak, prostě i s crazy Stegenem bych furt čekal, že s Markosem Alonso na stoperu budou problémy mm -hmm. a vole, ono fakt ne, kámo, jako fakt prostě ty góly nedostáváme, no. Ale jak jsem říkal, ve spoustě zápasech to bylo fakt se štěstím, zvlášť s tou Vigo, jako co jsme tam nedostali, to bylo úplně neuvěřitelné, jako to byly prostě čtyři góly, reálně jsme tam mohli dostat za 10 minut na konci a nedostali jsme ani no. jeden. Takže, takže tak, ale jinak ještě bych se chtěl vrátit k tomu, co říkal Honze, že jakoby máme spoustu obránců, který tam nechceš mít. Já si myslím, že jsme přiváděli spoustu hráčů a souhlasím s tím, jako s tím krokem, že jsme v létě přivedli spoustu hráčů kvůli tomu, že všichni věděli, jaký bude program na podzim. Že program na podzim kvůli mistrovství světa teď je dvakrát náročnější, než by byl normálně. Že se prostě hraje absolutně pořád každý týden minimálně dva zápasy. Prostě furt se hraje a ty potřebuješ mít hráče na rotaci a potřebuješ počítat s tím, že se zraní hráči. A i přesto, že tam máme tolik obránců, tak jsme se stejně dostali do situace, Jasne. že tam hraje Marcos Alonso na Stoperu. No. Takže těch obránců tam očividně není moc, prostě, protože stejně tam hrajou hráči, co tam by nemají hrát. A dostal se do hry Piké na ty nejdůležitější zápasy, které jako minulý rok hrál celkem dobře, obzvlášť na jaře, až mě to překvapilo. Ale letos to byla katastrofa. Jako. ale jakože takže... můžeme asi, nevím, já bych som to asi pikemu, nevím, či mu to vůbec, alebo nie. ne? ne ten borec to, má 35 jako... či 36 rokov. Hele, já mu to nemám, no ale hlavně on do toho šel jakoby úplně z ničeho, že jo? On vůbec jakoby neměl no rád. hrát, to prostě ani se s tím jako nepočítal určitě před sezónou, že jo? Teď on ale... před sezónou byl stoper číslo 5. Viděli jako. jste, jak se proti tomu Villarealu? Jsi za to teď kospobděl. No jasně, si tam měl zavázaný tkaničky prostě, no. Buskec mu to tam rozvazuje, vole, protože Pika ani nečekal, že pije nahoru, že jo. Jako to byla katast... A zase se nám zranili dva stopeři, oni teda naštěstí se jakoby nezranili, jo. Uhum. Ale ty vole, Erik s Kundem, oba ve stejném zápase šli dolů, naštěstí ani jeden teda z nich jakoby není zraněný, takže teďka ten zápas jakoby normálně odehrajou. Ale prostě já, já nevím čím to je, jako, tohle to se musí řešit, to prostě, to, tohle je jako strašný, no prostě máš jako šest stoperů nebo kolik a už se zase dostáváš do stavu, že prostě tam byk. nemáš ani jednoho, ty vole, jako bude tam hrát Frankie de Jong za chvíli prostě zase, jako to už v jednu tady, jaky bylo, yes. chodem Frankie na stoper. Velká věc, Frankie. No, takže, ale jako jinak ta obrana, já, já souhlasím s tím, co říkal před předtím, že ta úroveň a je úplně v prdeli. Já už jsem to říkal minulý rok, že prostě jako co tam dělají ty ostatní kluby je úplně nehorázní, co tam předvádějí, jako protože v sezóně, kdy Barcelona měla největší krizi v historii klubu tak se vole stejně dokázala úplně v klidu dostat na druhý místo, jako v té druhé půlce. Víš, že tam ani jako nebyla konkurence pořádně. Mm. Jako co dělá sevě, která bojovala o titul, kámo, a teď je 18. Jsou jako? <laughs> se úplně posrali tam, ne? Ty vole, víš, jako jako co ten klub dělá, mi řekni tam. Oni normálně hráli ligu mistrů. Minulý rok bojovali o titul na podzim s Reálem, jo. A dostali se do fáze, že jako jsou 18. v lize, kámo. Jako jak toho vůbec docílíš? To je úplně neuvěřitelný, mm. víš co? Jako, nevím, to prostě. Myslím si, že je to primárně je ta neschopnost těch ostatních týmů, která nám dost jako pomáhá a, a díky ní i, nejenom, ale i jsme tolik gólů nedostali. Na druhou stranu, díval jsem se by the way na tu sezónu Chelsea, kdy dostali nejméně gólů v historii Premier League, což bylo myslím nějakých 15 nebo 14, nebo něco 15, myslím, že to bylo. A kdyby Barcelona udržela tady tenhle ten Uh, trend toho, kolik dostávají gólu, tak by se dostali na dost podobné číslo, což by bylo crazy jak svině. Je to <laughs> fakt hustý. Jako a to. ten Marko <laughs> založil prostě, se, prostě hustý postavte, ten rekord jako... postavte mi sochu. Jo, a prostě <laughs> Jo, a hraješ ty vole na stoperu, jako jedno, jeden zápas byla fakt stoper z Karvice Marcos Alonso. To byla to legenda, velká jako, Mimochodem ještě, co si říkal k tomu, k tomu pravnímu beku, že tak tam máme toho na který přišel, o tom jsme taky vůbec nemluvili, a ten teda jako za mě silně za očekáváním, kámo. Jakože, Vy si ho mali co tam předvádí občas. No jako kámo, čekal jsem, že aspoň bude schopný jako by třeba běžet a trefit balón, ty vole, a on jako ne, kámo, co tam předvádí to, ty vole, jako já nevím, jestli mu někdo vysvětlil, jak funguje offside, ale ten týpek vždycky stojí poslední, ty vole, to, prostě, to je úplně neuvěřitelný, Zona to, to to, třeba proti, jak to jsem se docela zastával, jak prohrál ty souboje s tím manem, protože to je, to je další věc a teď, opět jako hodit tu vinu, ale je to další věc, která ukazuje, jaký je hrozný problém, když je ten tým nekonzistentní. Te, já si myslím, že do toho Šavidos přispívá tím, že on to i mění kolikrát nesmyslně, taky ta, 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 teď nevím, který to byl, jestli to byl proti tomu Interu, jak tam hodil najednou Rafinu na levo, aby mohl rád nebyl na udělal v nějakém zápase to prostě takovou krávovinu. Už, už, teď si nevím, co to bylo, ale furt tam má takový zvláštní tahy, aby, aby asi něco zkoušel aby zkoušel nějaký změny a věřím tomu, že zrovna v té obraně, to, to, je, to je něco, kde by byl rád, kdyby už konečně mohl určit tady, tady ta řada a maximálně tam prostě prostříhal jednoho, dva hráče, ale <laughs> aby měl nějakou pevně danou čtyřku. a nejde to, no, to je, jako, to, je, to je blbý, ale opět, když máš je to, je to k zamišlení, že máš šest stoperů a nakonec jak, říká Sako, tam bude hrát Dejong, tak to asi není zase úplná náhoda, že jo. <těk> tak Pique skončil Karilu, takže ještě o jednoho máte méně teraz. to no. je hmm? <laughs> jako ty se tomu směješ, a on to je jako reálně problém, Jako teď on reálně nám chybí stoper. Ale stoprát, tak ten vrsi, to není skončil kvůli jako... fanouškům, jako. Z mýho pohledu teda aspoň. Mně to taky tak přijde. Já nevím, Z mého pohledu určitě nevím, on dostával nevím, brutální to... kritiku a Pike je je já, za mě nejasně. jako chytrý člověk, který v budoucnu 100% chce pracovat v Barceloně. A já nevím, já, jak já, moc je, si to fanoušci jako Barcelony tomu, uvědomujou, ale Pike ušetřil obrovské peníze v Barceloně a udělal já, takový jasně. gesto, který před ním nikdo neudělal. Nikdo ani jeden jediný fotbalista, a za mě možná ani neudělá. Však Pike ne. si mohl vydělat dalších prostě třeba. 7, s... no, no tak 50, no, 50 měl no. dostat jenom ten bonus příští sezónu, že jo? No, já nevím, jestli to tak fakt bylo. Já co jsem dneska četl na Twitteru, tak většina psala 30 a někde až 40. Právě jsou různé, těžké. No těžkou. jasně, ale těžkou. prostě, těžkou. Těžkou ale říct, raketu, jako nesmyslnou raketu, plus jeho plat, plus nějaký bonusy, kdyby nastupoval, což je dost možný, že je tam většinou někdo zraněný, že jo? Takže Pike udělal takhle. Kdyby nebyl pod takovou kritikou fanoušků, tak jsem přesvědčený, že neskončí. Hmm. Že, že, že to je fakt díky, díky tomu, že on tam nechce být na obtíž, on nechce být prostě nikomu na obtíž, takže... Já si myslím, že by skončil Jo, na jo, to, sezóny, to určitě, no to jak. určitě, ale... Na druhou neko... stranu tak to skončil před MS aspoň, no sice věš, poslední no. zápas bude teraz, jeden bude chýbat, potom jsou MS a už se možná nějak očekává, hmm. že se ty hráči vrátí a zpět. Hmm. Já to určitě, tak Araucho bude po, jakoby na, na jarní část by měl být Araucho zpátky, otázka, jestli se zraní znova nebo ne, jako hmm. se taky zraní úplně pořád, to je strašný, s tím se taky měl něco dělat. No, ale jako piké, no. Jako, co se týče tady toho gesta, tak to je úplně neskutečný, to s tebou souhlasím, jako to je, to je neuvěřitelný. A teď se tady čtu na Twitteru, no, jako úplně všude, že že díky tady tomu, tomu, co on udělal, tak Barcelona bude moc jako někoho reálně aspoň koupit, no, jinak by zas museli čarovat peníze, jako by museli by si je v vozovkách a s proměnutím škrábat z prdele, no. Stejně jako jsme to dělali ostatně tady to léto, že jo. Populárna fráza finanční páka. Ano. <laughs> Takže piké je nová finanční páka v yes. A dobrá Bar páka. Bar, sa, Bar -sa sa to posunula na nový level, už nechtějí snížení platů, už požadují ukončení kariéry. <laughs> No, já, já, si, já, si, ale opravdu myslím, že zatím tímhle něco takový dlouho bude, že se Piqué tady v tom domluvil s klubem. Doufám, že to teda velice brzo půjde nějak na světlo, co, co zatím skutečně bylo, i když si myslím, že, že tomu tak nebude. Nicméně já jsem zaslech, že kdyby Barcelona vyplác, rozvazovala smlouvy tím, že by ty hráče vyplácela, tak by se jí pořád počítal do mzdového stropu, ten, tam, tam zda toho hráče, který ho vyplácí. By se tam prostě počítala dál tom z Díostropu. Takže on tím, že to udělá takhle jako ze svý vůle, zatím přijde a tu, tu iniciativu ne, nebo ten, tu smlouvu jako rozváže on, tak si myslím, že dost pomůže Barceloně z toho finančního hlediska, protože Barcelona už se tím nějak netají, že chystá další příchody, zejména v zimě, protože Barcelona ví, že bude v prdeli to příští léto. Na to jsem taky upozorňoval, že Tady, tady, se, tady, se, pákovalo, jak se mohlo v létě a pomohlo to na vyměření jednoho mzdového stropu, jenomže v další sezóně, jestli Barcelona neprodá prostě další čtvrtinu nějakého majetku, tak, tak, bude, tak, tak bude zase vajz. A já si myslím, že s tím Laporta už počítá, že v, další, v létě už se zase bude Barcelona muset řídit toho, podle toho pravidla jedna ku třem, nebo jedna ku čtyřem dokonce, takže teď chce mít ještě co, co největší prostě margin v tom zimním přestupovém období. A... Tak nemusíme teda z řešit jednotlivé posily alebo něco, ale vnímáte celé tyto nákupy, které se udělali, já ja to vymenujem, ty nákupy Rafinha, Konde, Levanovský, Kessy, Kristensen, Bejerin, Alonso a další, které spomíná teda Honza jako nějakou stavku na jednu kartu? Že prostě musíme u Ligu majstrov, Terezu neuhráli, če velký skrč ten rozpočet, ale že vnímáš to tak, že to je prostě stávka na jednu kartu, že prostě jdeme vytrieskat z toho miliony a jdeme teda urobit nějaké úspechy, jaké to nevyjde, tak budeme ještě více v prdeli, jako před dvomi rokmi? Honza, vnímáš to tak, alebo já, já to, já to tak to Já to tak vnímám a nejsem v tom zdaleka sám a říkal to, co si pamatuju, i třeba uh, Lendojero, co je, což je bývalý prezident Deportiva La Coruña. Že právě, čekajte to tady, já tady možná někdo mám nakliklý. Tady říkal, díky svým enormním aktivu může barca riskovat i zdvojnásobení svého dluhu, aby vyhrála. Jenže když během krize přijde tvrdá rána, může to být KO. A zde je to velká neznámá. Bude Laporta velký vítěz nebo pohřebák? Bere vše nebo nic? Je odvážný nebo sebevražedný? To nám ukáže až čas. Normal. Hmm. Sice kritizoval Bartomelo za jeho odkaz, ale sám prodá 25% ze svých nejcennějších aktiv. Ovšem, všechno se to toleruje a možná bude slavit úspěch s Čavem na Lavičce a bez si ho, pro kterého páku neaktivoval. Což je pravda, že tady, tady, to, by bylo, tady to by bylo insane a zase, zase by se mu stavila socha a všechno. Že jo? Ale zkrátka, i, i takovejhle člověk vám, vám řekne, že. Uh, jo, že udělal neskutečnou show v létě, nicméně je to, je to riskantní a ne, není zdaleka sám, jako z nějakých osobností, které tady, tady, tady to tvrdí a i já si ze svého jako laického pohledu myslím, že když se uděje něco takového dost bezprecedentního, že Barcelona musí být zahnaná do, do kouta a jak jsem uváděl, tam kdyby nepřišel Lewandowski, tak si myslím, že by tam ten tlak nebyl zdaleka takový, ale tím, že vám přijde takovýhle hráč, tak už tady ne není prostě omluvy, i když jak jsem uváděl, Barcelona neustále nějakou omluvu hledá někde a po pořád, pořád si říká, že tady to teda bude transitní sezóna, <laughs> ale <laughs> já ne nedopadne to marketingově dobře prostě, Ta Tam tady to je fakt hodně nebezpečný krok z hlediska delší budoucnosti a pokud se tady v tom období ještě barcelona dostane ještě hlouč než byla, tak se z toho už prostě nevyhrabe. Mm -hmm. Luky, uh, Honza teda povedal dobrou, dobrou vetu, že uh, už se není, na čo vymluvat nebo něco nie, v tom zmysle, uh, len tím, co vlastně vlastně prejsteji také závěrečné téme tuto na, na YouTube našem a potom prejdeme na hero, uh, nie je sa na čo vymluvat potom, ako to vidíš ty a šavi teda. To je taká posledná posledná téma, kterou by som chcel nejako začať. Tým, že jo. fakt porta ide hru na jednu kartu, dá sa povedať, aspoň takto vnímám aj ja. Honza mi dal za pravdu, vidíme čo ešte sako, a ako vnímaš vlastne toho Šavio v této souvislosti s tímto. Já tam asi souhlasím že... s tím, co říkal. On byl velký spasitel i s... všech Barcelony. Jo, ale Jasně, ale tak tohle je samozřejmě nějaká mediální hra, že, že prostě je to bývalá legenda a všichni by chtěli, aby byl spasitel. Stejně jako všichni by chtěli, aby Lampard a Gerard byli trenérský legendy a aby jejich vrchol, vrchol prostě kariéry nebyl, nebyl kečup, že porazí slávy, že jo. Ale. Hmm. Tím nechci jakoby schazovat Xaviho, za mě souhlasím s tím, co říkal Sako na začátku, je prostě brzo to hodnotit. Budeme podle mě chytřejší částečně na konci sezóny, za mě minimálně pokud to bude boj do závěrečných kol, tak nechci říct, že to bude úspěch, ale bude to něco, že OK, jde to nějakým dobrým směrem to investovaná částka a mena, které přišly, jsou fakt no, jasně, ten, Jasně, obrovský, ten, očekávání obrovský. Očekávání musí z hore. Určitě, a taky jdou. Taky jdou oče... Za mě je teďka úroveň Barcelony, co se týče nějaký ligový dlouhodobý úspěšnosti, na úrovni Realu Madrid. To znamená, že oni musí s nima být vyrovnaný do konce, do konce sezóny. To je jako nějaký můj pohled. Jestli vyhraje ten vobot nebo ten vobot, to už za mě není směrodatný. Za mě to, nebo jasně, je to to nejdůležitější. Ten, kdo získá ty tituly, je to nejdůležitější, ale. To neznamená, že ta sezona je jako prostě nějaká špatná. Určitě nebude úspěšná, pokud budou druhý třeba v obot, ale nebude to vnímané jako tragédie. A potom samozřejmě tu další sezonu už musí přijít, ale potom nějaký další posun, že to už bude sezona, kdy já bude mít uh, vlastně sezon, v jo, všechny svoje hráče, sezónu sezon, sezonu a půl ochrany, což je fakt hodně dlouho sakra hodně a po, na konci té další sezóny už, už to bude dva a půl roku. A tam už nemůžeš říkat, že na něco čekáš. To je, jak kdybys čekal na Solšera čtyři roky, že jo? A on se furt směl, když prohrává. Takže za mě u je to zatím dost jednoduchý. Je to brzo, potřebuje čas. A zatím ty kroky, co dělá, dávají smysl, i když výsledky nejsou úplně, nebo ani předvedená hra není úplně dokonalá. A my jsme se bavili přece v Rskecán a nevím, jest to budeš vytahovat, takže výsledky jako jiných trenérů prostě byly lepší v těch prvních zápasech, nějakých prvních 50 nebo 100 nebo něčem no, takovém. Ano, to jsem, to jsem chtěl. Mám, mám to tady zajímavé nějaký zvání, no. <laughs> no, to Šavi má snad nejhorší bilanci. Myslím, že v a... historii všech trenérů, že to má horší, než. No, jasný, ale jako zase kámo. Určitě čeho přišel, určitě, přišel, to je. Přišel do nejhorší no, v historii, jasně. jako se ale... musí jo? Jako říct k tomu. Ale vlastně přišel do nejhorší Barcelony, ale zároveň měl nejhorší výsledky ze všech, jakoby zatím minimálně. O, nebo nějaký to win rate, jo, měl lepší Kumán vlastně všichni úplně. Velkou tu statistiku někde mám, mi to říkal no ale teďka přesně nepamatuju. Má no, za 50 zápasů, prostě jenom 28 výher, 11 porážek a 11 remíz. No, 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 a což je jako měl. Ale, ale jasně přišel. 30... 30... No, povídej. 33 měl Kuman výher, to je to je jako. Jo. Jenom. A jasně přišel do horší Barce a tak dále, ale jasně, že... je do horší ligy. Jo, přesně tak, i ta liga jako zase jednodušší, ale ta ochrana toho Xaviho prostě bude větší, protože fanoušci Barcelony ho milují a já to chápu, je to jedna z největších legend klubu a jako fanoušek Barcelony bych, nebo takhle, kdybych fandil Barceloně a byl prostě několik let už fanoušek Barcelony a zažil jsem tu éru toho Xaviho, tak jasně, že bych chtěl, aby pod se vyhrával, aby Šavi byl ten trenér, protože je to i částečně z nějaký nostalgie a tak dále. A teďka bude na něm, aby do konce téhle sezóny ukázal, že na to vlastně má, že v Lize mistru vyhořil, tam ukázal, že na to nemá. A teďka to potřebuje ukázat, ale v Lalize. Já bych ho vůbec neodepisoval za mě. Zatím ty kroky, co dělá, tak dávají smysl, Nevždycky s tím souhlasím, ale není to něco, kde bych chodil do nějaký velké kritiky. To si myslím, že si nezaslouží zatím. Uhum. A jako vnímáš tu hru Laportu, lebo přivedl fakt velké jo, Laporta je za mě politik, nemám rád politiky. Říká <laughs> to je úplně stejný podcast, jako virule. <laughs> Sako, jak ty to vnímáš? se, se změní Co myslíš konkrétně? Uh, vníma? Ako vnímáš ty ty nákupy Laportu, či je to pro teba také, že premyslené, lebo ty si byl, myslím, že tým Laporta, ak se nemýlím, pri tých volbách. Či je to pro teba také, že premyslené, Samozřejmě nevíme všetko, alebo si myslíš, že fakt ide, jako povedal Honza, že buď to vyjde, alebo ten prepad bude ještě větší? Ako nějaké tvoje nějaké pocity, nějaké fakty, asi čísla nemáme, nevidíme do pokladnice Barcelony. No, nevidíme, no. A to je jako věc, co bych já řekl, to co do toho nevidí a myslím si, že jako do toho vlastně nevidí nikdo, že to je na tomto to nejhorší, že prostě já si pamatuju, že když jsme se náře o tom bavili, Uh, koho jakoby budem schopný přivíst, tak jakoby alternativa toho, že přivedem to, co jsme reálně pak přivedli, Tuh, vůbec neexistovalo. To bylo úplně jakože... Takže těžko se hrozně hodnotí, že teď si možná říkáš tyhle, tak jako když vypadl z Ligy mistrů, přivedli tolik hráčů, museli na to použít XY pak a různých jakoby věcí, tak tyhle to asi budou finančně v prdeli. Ale jakoby budou nebo nebudou, protože kámo, to jsme si říkali minulý rok taky a jako nevypadalo to tak, víš co. Takže je to otázka podle mě, je to, je, je to něco, co, na co si budeme asi muset ještě počkat, jak se to vyřeší. Myslím si, že to, co udělal Piqué, tomu hodně pomůže, protože to prostě jsou desítky milionů, který Barceloně najednou jakoby přitečou do pokladny, se kterými se asi úplně nepočítalo. i Když teď jsem se tady díval na oficiální rozhovor Laporty v Barca TV, kde řekl, že Piqué už mu tohle říkal tři měsíce dozadu, že to možná jako udělá. Takže těžko říct, jak oni to věděli nebo nevěděli, jaký byl plán nebo nebyl plán, co jenom říká nebo neříká, to prostě stejně nikdy nevíš. A takže ale trochu je otázka, potvrzuje to je to, to, co jsem chciš... říkal, že, že se s tím tak nějak jako počítalo. Proto mě tak tyto řeči s ohledem na to zimní přestupové období. Hm, tak se tak... hmm. Nevím. Je to je to možné samozřejmě, ale myslím si, že nevím, jak to bylo, jo, že jo, jasně, jo, to prostě čak... nikdo neví třeba to jenom říká, protože prostě zase jsem četl, že Pike je na Laportu nasraný, ale že to nechtěl říct veřejně, prostě víš, no, že Takže, takže si toho úplně to samý, co Kde, mesi. je kde prostě pravda, je, je samozřejmě otázka. Ne? A Laporta, Lapo, je jestli, jestli, to tak Lapo, fakt ta je, mohlo mohl v rozhovorech jenom manifestovat a doufat, že, že, zase ho někdo zachrání. A Pike ho tentokrát zachránil. Nevím. Těžko říct, já jsem zvědavý, kdo přijde v zimě. Mě, mě, já jsem na to zvědavý, těch možností je dost. Který jsou zajímavý i na příští léto bude hrozně moc hráčů, kterým vyprší smlouva. Takže to samozřejmě jsou hráči, kteří jsou zajímaví prostě za jak jakýchkoliv okolností. Zároveň samozřejmě je otázka, kdo odejde. Těch hráčů by taky pár určitě měl být. A samozřejmě hlavní téma je pořád, jestli přijdeme si, přijde Messi, že jo? protože ten by to změnil úplně celý. Takže, takže Ježíš, otázka, no jo, jak to bude měsí. s ním. <laughs> včera jsem zase četl, že, včera jsem četl, že v, bar, že, v, PSG jsou teď konce na dobré cestě k obnovení smlouvy. Především jsem zase četl Inter a Miami. Den předtím to bylo, že 100% se vrátí do Barcelony. Takže k se dostaneme, ty formace informace jsou stejně prostě hrozně jako hrozně rozdílný, takže podle mě to ani nemá smysl moc jako o tom spekulovat. Uvidíme, co se stane v zimě, to je teďka klíčový pro zbytek sezony. Šavy, nechci říkat, že musí vyhrát La Ligu, ale do posledního kola musí být v tom boji aspoň, nebo do posledních kol, a vě si, Jinak vě si, si myslím, že ani to nevydrží. Vy si představí jeho odvolání během sezóny to? nebo po sezóně teda? Určitě jo. Určitě okay. jo, pokud prostě failne La Ligu a bude vole bojovat s Atletikem o třetí místo, tak jako si myslím, že určitě ho, že, že to určitě nepřežije. Mm. Ale zase na druhou stranu, jestli prostě bude do konce sezóny v boji o La Ligu a i kdyby mu to pak nevyšlo, tak by ho furt neodvolal. Pak ale ta následující sezóna už musí přinést nějaký titul za mě. Takže tady v této sezóně, jako upřímně řečeno, Evropská liga je mi úplně jedno. Tam hmm. To mě vůbec nezajímá, jestli vypadneme v nějakém 16. finále, nebo co to tam vůbec je, mi Nezíme. úplně prdele, ať klidně vypadneme. Ale Šavi, řekl, že několikrát to řekl, že že v Evropské lize, že to pro něj prostě jako pro Barcelonu je důležitá soutěž, že se bude snažit, aby jsme se dostali co nejdál, což já doufám, že jsou to mediální hry, že to tak není, že tam budeme rotovat ten tým a je mi úplně jedno, jak to dopadne. Prostě je mi to fakt úplně jedno. Ale ale primárně vyhrátle ligu a myslím si, že to vůbec není nereálný. protože prostě Real bude dropovat ty body, už jsme se o tom bavili několikrát, už to nechci opakovat, ale prostě Real dropuje ty body tradičně, takže plus ještě jestli zvládneme ten velký zápas, nachystáme se na ně a doma je porazíme v El klasiku, tak jakoby jsme na tom podle mě docela dobře a jo, takže tak, myslím si, že ta, La Liga je prostě jediná klíčová soutěž a zbytek mě v úzovkách vůbec nezajímá. Hmm. Jako samozřejmě by bylo fajn, jsme vyhráli k tomu pohár a Evropskou ligu, nebo jsme vyhráli aspoň Evropskou ligu, jako je to fajn, ale ta hlavní trofej je úplně jasná, si myslím, a podle ní se bude určovat, jestli Šavi je úspěšný nebo není. A jestli, jestli nevyhraje, tak bude mít nůž na krku, to si myslím, že 100%. Honza, co ty a Šavi, ty se k němu ještě nějako nevyjadroval, to je taková posledná otázka na těba. Já, myslím, ty k němu tak jako zvládá? Jo, a jako tě te těba zvládat ten tlak, který si na seba našel, či už schválně, alebo neschválně, alebo na něho našel lapor s těmi posilami, ale jednoducho tie očakávania tak. Tak tak ty očekávání išli nahoru s těmi posilami. Tak já jsem ty, ty četl, že on se odpojil od médií, aby to právě nemusel poslouchat a mohl se soustředit na tu svoji práci, což jako je za mě OK úplně. A bylo jasné, že ta jeho práce je delší než, myslím si, velká část fanoušků očekávala, že bude, že to není takhle zase lusknutím prstu, jako ve FIFA, že to bude. Zase je potřeba zmínit to, že přicházeli drahý posily, který Šavi i sám chtěl a teď to vypadá, jako kdyby úplně nevěděl, co s nima, nebo nedokázal, nedokázali úplně zapracovat. A zase ještě si pověsme to, že to není nějak prověřený ten her, že ten je v Kataru, No, to, je, to je všechno, to, to není žádná prověrka pro takový tým, jako jako je Barcelona. Čili tady z toho pohledu si myslím, že to očekávání od něj bylo přehnaný A já k tomu i tak přistupuju, protože já neustále říkám, že mně přijde, že v 97% vlastně těch případů ten trenér nemá takový vliv, jakomu lidi přikládají. Samozřejmě, že je to nejjednodušší, co můžeš udělat od trenéra ale mně přijde, že ty trenéři jsou kvalitativně velice podobní, co se střídají poslední roky v Barceloně. I, když tam hodím třeba od Enriqueho komplet. Tam jediný opravdu genius byl Guardiola a dejme tomu ještě Enrique v té první sezóně, kdy zase dokázal asi nějakou tou svojí aurou s... Šest jak se nemýlím. Kdo? Enrique? Jo. To je ta sezóna. Promiň, teď jsem úplně pochopil, o čem mluvíš. No si povedal, že mál tam Enrique nějakou úspěšnou první sezónu, tak jsem se pýtal, či je to ta prvá sezóna. Jo, ano, on tam vyhrála šest trofejně. těch, těch 14-15, protože ta, ta byla ta jeho nejlepší, že jo. Ta, ta, ta dva 14-15, mm -hmm. ta, tam bylo vidět, že tam tomu týmu dával něco navíc, ale i, i potom i s ním, i s takovým netenérem, to potom šlo do Kopru a to měl daleko lepší tým, než že, co, co je teď. Jo? A potom, co tam, ať tam byl Setién, Valverde. Kuman, teď Šavim, je to, tady to přijdou trenéři, kteří jsou tak nějak kvalitativně na tom podobně. A možná, že Šavi z toho nakonec vyjde jako daleko lepší trenér, než, než byly ty předchozí. Bohužel zatím to takhle nevypadá, to, to se jako pověsme na rovinu. I když je pravda, že tam ten potenciál je, akorát si, si úplně nemyslím, že tady tím stylem ho Barcelona dokáže naplnit, protože za prvý Šavy tam, jak jsem říkal, dělá spoustu věcí, které by podle mě dělat nemusel. Tam zkouší zbytečnosti té sestavě, třeba i co se týče taktiky. Na druhou stranu, pak jsem třeba říkal, to bylo snad proti Atletiku, když oni tam najednou hráli takový divný 4-4-2 kdy tam byl Pedri jakože v útoku v záloze a to najednou fungovalo výborně, jo. takže je vidět, že, že Xavi nějaký svoje ideály má a to, a to mě se líbí a proto vůbec přišel do, do Barcelony, proto to je ten trenér pro Barcelonu, aby tam někdo takovejhle byl, nicméně pohybujeme se v tak strašně složitý situaci, kdy možná bylo právě potřeba tam spíš uvažovat hlavou, než, než to hrát srdcem. Já samozřejmě doufám, že, že to Xavi mu vyjde a je vidět, že i Xavi na to samozřejmě hlavu vá. jenom i, co se týče to práce s tou psychikou, to jsem taky zmiňoval. Je vidět, že to není ideální. Z nějakého důvodu Barceloně ve druhých poločasech úplně chybí intenzita a i třeba tady zaznělo s tím Bayernem, jí to stálo zápas, že ten najednou tam vypne. Jo? a jak taky jsem uváděl, když se nedaří podle toho plánu, tak najednou ty hráči jsou úplně mimo. De Jong je takový skvělý případ tady toho, Já nevím, jestli jste si toho všimli, ale on je takovej až jako ubrečený, když prostě není po jeho, když mu rozočí něco novot odpíská, mně přijde jako, když byl mladý Messi, že se hrozně nechá jednoduše otrávit a on se pak vrací a ještě se takhle otáčí za rozočím, aby mu řekl, že, že, se mu něco nelíbilo. A, a takovýhle, takovýhle, drobnosti si říkáš, těch je tam potom spoustu a že to přece není možný, aby to profesionální hráč si tady to dovolil. Takže to, to si myslím, že tady v tom, nevím, jestli Šavy na to úplně nedbá, nebo jestli, jestli jsou ty hráči takový vemena, nebo jestli od, nemají, nemají, úplně takový respekt z Šavyho, netuším. Každopádně je potřeba tady na tom všem zapracovat a zkrátka, aby, jak říkal Sako, sice nemůžeme očekávat konstantní progres, jenomže je rozdíl, když ten, když ten progres jde takhle, že jo, a, a, a když jde jako po, pozvolně, ale s, s menšíma výkyvama. A teď prostě parcelně, bohužel, každý ten výkyv jí hrozně se seseknul. Mm. Tady to sedít se nemůže. Takže jo, e, e, i souhlasím s tím, že e, očekávám, jsem si na 90% jistý, že fakt to bude boj o titul až do konce. A pokud to tak bude, že Šavi se trvá, já to klidně podpořím, tady to rozhodnutí, že se trvá, protože si nemyslím, že tam je nikdo, kdo může za ní reálně přijít a že s tím týmem něco změní. Fakt si to nemyslím. Nedovedu si představit, kdo by tam dokázal ten tým. A pak se zase bude řešit další transitní sezóna, že ty na chce jiný hráče a podobně. Ale Budu jezdit furt v tranzitu, ta, ta, Tady, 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 to, no, ta, tady, to vůbec, Na zápasy, jak čelzí. Ne, už mě s tím hrozně štval Guardiola, že tam měl sportovního ředitele i prezidenta, který mu šli na ruku a kupovali se hráči, který byl úplně nesmyslný, nezapali tam do toho, že musí tam nad ním být ještě člověk, který mu všechno nevodkejve a který mu řekne, budeš to prostě hrát tady s tím hráčem, protože, a který to ale reálně samozřejmě bude sledovat, ne, že to zase bude, že tam nikoho poslí na jeden zápas skauta, to, to je, to je, to je, to je novej, tak to tam budeš nasazovat a všechno vyhrajeme, to ne, tak to Myslím, ale aby to skutečně konečně byla nějaká koncepce, potom si myslím, že Šavi ten úspěch slavit bude. Nicméně, co je potřeba říct, je to, že pokud se jménem Barcona nebude spojena nějaká ta trofej, tak ta, ta, já si fakt myslím, že ta finanční situace se furt ještě dost podceňuje. Jako, jasně, netvrdím, že když se ten nepovede titul, že tady za dva roky skutečně nastane ten bankrot, co jsme tady řešili, to ne, to se vždycky nějak se to jako upraví čísličko tady, tamhle se spálí nějaká faktura a půjde to, že jo. Jenomže <laughs> Je Barcelona elektriky. bude mít projekt na 25 let za 1,5 miliardy. Bůh ví ještě kolikrát tady to naroste, protože původně to byla nějaká zhruba polovina, co, co vyprojektovali uh, Rosel a potom Bartomeu. Pak přišel uh, Laporta a řekl, že to je naprostý nesmysl, že, že, mohli něco takového dlouho navrhnout a asocios to schválit, že, že to zase, že to bylo všechno lži a že to za tady ty prachy nejde postavit. Takže to, je, jedna věc, tady se bude, bude splácet už k tomu obrovskému dluhu další jako obrovská půjčka, která se musí rozvědět, protože to se neustále posouvá. Potom Barceloně klesne návštěvnost, protože bude hrát na Montuiku, že jo? Nebude hrát na Kempnou. Ta návštěvnost letos to, za to je potřeba vedení pochválit, kolik zase dokázalo přivést fanoušku na stadion. To je vynikající, jenomže tady ta velká část příjmů zase bude seseknutá tím, že Barcelona bude hrát na jiném stadionu. Nehledně na to, že právě bude platit na výstavbu toho novýho. Mm -hmm. uh, pak jsem čet, že je tady 108 milionů eur, co se, co se dluží hráčům jako Coutinho, Pjaniči i Neto. Jo? <laughs> a, a, a jejich agentům. Ře, řeší se, jako já teď haním raportu portu i Alemányho, ale zase oni udělali spoustu dobrých věcí, zejména Alemány, který začal revidovat všechny ty smlouvy, které tam měly úplně nesmyslné doložky, je, je, které vůbec smlouvy nez, do teďka nezohledňovaly to, že byl hráč zraněný, že, že, ty zápasy nehrál, takže to až Alemány teď zavádí do těch smluv. Jenomže tady to je bohužel, jako je to super, že se tady to dělá, je, je, vidět, že na tom se fakt dělá ta práce od podlahy, ale úplně to jako nevyřeší ten problém, že tam máš stadion za 1,5 miliardy pak Barcelona, že jo, bude přicházet o čas příjmů z těch televizních práv kvůli tomu, že právě aktivovala finanční páku tím, že prodala část práv tomu Six Street. Čili je, je, už teď jasný, že příští léto zase tady budeme mít podcast, doufám, že jdu už se mnou, Ať, ať přijde někdo opozitivnější místo mě, který řekne, že to bude všechno OK, ale, ale příští leto se zase určitě budete nebo budeme odvolávat na zprávy o tom, jak, jak je Barcelona ve sfrabu, co se týče mzdového stropu. A všechno tady to, když se akumuluje, vy můžete zachraňovat jenom tím, že budete mít adekvátní marketing a to znamená hrozně silný sponzory. A ty hrozně silný sponzory budete mít jenom pokud máte tituly. A Messiho. Ty už <laughs> máte Messiho máte tituly. Já se dostanem no ještě. Tady, teď ty to, za nejlepší hráč tady, tady dosavadní sezóny, jako tak co chceš. Je to tak, Je to tak. Já preferuji Haaland. Já prosím tě, ale Haaland nehra, nehraje já mal, proti Trojes a, a, a Makabi a takovýhle prestižní soupeři, jako. <laughs> Ale já to uzavřím, ale, <laughs> ale pamětáte si, jak jsme rozobrali, že či Haaland je reálný, alebo nie je. A keď se pozrieme zpětně na ty nákupy, které urobili, tak ten Haaland fakt byl asi aj reálný. No. samozřejmě nepřišlo by toliko hráčů do, do Barsi, ale asi byl reálný kokos. To, že to by si jich nevybral, to už je jako já, já, bych, já bych bral jednoho Halanda za klidně dva Rafíny a dva, dva Torese. Hmm? No. Když pozor, to, to res je druhý nejlepší střelec, ne teď, kom, tak zase nemůžu. nemůžu. jo, tak nastřelat tam něco pozdní, ne? <laughs> jo, má gol na 85 minut. <laughs> no. Je to no, za 60... Příští sezonu překoná Levandovského ani 35 ligových Za 60 milionů, proč ne? To je další věc, že ten útok, taky jsme zvidělali, ten útok má fakt jako skutečný potenciál, jenomže tam má Šfatyho, který je ani ne možná poloviční po tom zranění, nevím, jestli je to v hlavě nebo jestli se bojí fyzicky. A nevím, jestli to není daný trochu i, i tím jeho chováním. Když teď zase. Já tomu teda nevěřím, musím říct, ale zase vyšla ta zpráva, že, že o, on už je nespokojený s tím, kolik dostává času. A že, že teda jako vyvítlak tlak na klub, aby aby s tím něco dělali, jinak, jakože půjde dál. Tak to jsem říkal, hele, jako máš tady smlouvu na dlouho velkou výkupní klauzulí. Já si myslím, že jsi ve svém věku docela dobře prodejný, tak pokud je tady to pravda ať klidně jde, jako. protože ty jeho výkody jsou jak. Možná neadekvátní tomu času, který on dostává, ale spíš, že on by toho času klidně mohl dostávat méně. Já samozřejmě tady u těch hráčů je potřeba, aby ten čas dostávali, protože to, zase, to, co dělal předtím, to bylo úplně nesmysl, že jo. Takže no, jestli, zase, zase nějaká prostě tady zafunguje regrese k průměru a je potřeba s tím počítat, že kromě těch výborných ikonů budou, budou i ty horší, jo. Ale to je, to je další věc, kterou mi přijdeš a úplně nezvládá, že když tam tady to má, tak. Dem Dembele musí dostat do hlavy, evidentně nedokáže nikdo. Tam ten, ten, ten hráč má vlastní svět. Nicméně tam, tam s tím dalším by měl pracovat, no, když, tam má, když tam má toho Rafinu, to DSF a tyho, tam, hmm. tady by se hmm. to očekával, že to taky Šavi zvládne. Ale jo, to už... A, a, já i souhlasím s tím, co jsi říkal ohledně, ohledně toho šaveho, že prostě je to zatím neskušený trenér, od kterého samozřejmě byly obrovské očekávání a takový to uh, hezký růžový, Lebo že to bude skvělý hráč. Jo, jasně, že to prostě bude nový Guardiola, že jo, protože si to tam ťukal v Arábii. Ale to si neznamená, že se to jako nemůže stát, ale zatím minimálně se to, se jako by neděje. No. A, a naprosto souhlasím, že já si nedovedu představit nikoho jiného teďka momentálně v Barceloně i částečně z toho důvodu, že by ho nezaplatili. Víš, že zase vyhodit tady Šaviho, platit no, nějaký velký odstupný, je, je brát nového trenéra. Jasně, seženeš lepšího trenéra než Šavi na světě, to je jasný. Není to nejlepší trenér na světě. I když jak někdo tehdy napsal Velkově, tak je to jediný trenér na světě, který s třídáním dokáže změnit zápas. Ale... Rovněž sa Guardiolovi. Jo, jo, jo. So že hele psal počkej, Vilkovi, jo? kámo, po, jo, velkově to někdo psal, že Šavě je snad jediný trenér na světě, kdo dokáže střídání změnit zápas. Ale kámo, mě zabil jeden TikTok. Já teďka nevím, kdo to dělal, ale viděl jsem TikTok, že a bylo tam, že chtěl bych být, že bych chtěl bych být jako nějaký velký fotbalový trenér. Něco jako Guardiola nebo šavy. A já jenom, no. <laughs> tak je krásný TikTok, chválím dudál to je mezi, mezi řečí. No a my pomalu přejdeme na, na hero část. Vilko, co tam ještě máme za témata? Mm, Bo co všechno budeme probírat? No. Kontrakty nějaké? Opýtám se teda všetkých řečí, je pro nich mesi nějaká téma, alebo nie je pro nich téma? Je. A když pro někoho je Leo téma, tak... Tak se na to pozrieme, nějaké otázky a uvidíme, kam ještě všade se zamotáme. OK, OK, OK. No tak jo, tak děkujem všem, kdo, kdo to dokoukali tady, děkujem klukům, že, že dorazili a my se přesouváme teďka na část na Hero Hero, kde budeme rozobírat všechno, co Velko říkal, plus jak by si mohl zachránit Čavyho.